věci, která je v poslední době hodně populární, a to je crowdfunding. A abyste neslyšeli jenom ty, řekněme, suché informace z pohledu někoho, kdo crowdfunding dělá, tak jsme pozvali i tři projekty, a potažmo vlastně čtyři, protože Jonáš, jeden z dnešních mluvčích zástupce Hititu, si tím sám taky prošel, kteří si vlastně crowdfunding vyzkoušeli na vlastní kůži. A budete mít možnost slyšet příběhy jak úspěšné, tak neúspěšné. Doufám, že si z toho pak odnesete dostatečné poučení sami pro sebe, třeba pro nějakou vaši budoucí plánovanou crowdfundingovou kampaň, a budete potom vědět už jak na to a jak docílit ze všeho nejlepších výsledků při crowdfundingu. Začnou dneska dva zástupci crowdfundingového portálu Hithit, Jana a Jonáš, a potom budou následovat tři příběhy z ostatních portálů. Bude tady Lenka, bude tady Martin a Ruda, a ti tři vám představí svoje zkušenosti se svými poměrně nedávnými kampaněmi, které absolvovali na různých portálech, ať už českých nebo zahraničních. Ahoj, děkuji vám za úvod. Takže já už nějaký 2 roky pracuji na Hititu jako strážce projektu. A to znamená, že od té doby, co přijdete s nějakým nápadem, tak vás provázím až k té době, než vám třeba vyplatíme peníze, nebo když máte problém s orientováním odměn. Možná se na začátek zeptám, kdo z vás třeba vůbec neví, co to je crowdfunding? Jak moc to víte široká? Kdo z vás přišel jenom kvůli klimatizaci? Okay, tak asi to nemusíme dát moc do široka. Tak tady to je fotka z jednoho projektu, který u nás uspěl, Babobabovo, který bych se chtěla ještě víc bavit později, ale mě to moc líbilo, že tam mají ty islamský fjordy a ten les. Každopádně nejdřív bych chtěla říct něco lehce o tom, jak začal crowdfunding obecně, konkrétně to ukázat na Hititu, a potom se přesunem k nějakým obecným poučkám, co se tak jako obecně říká o tom, že je dobrý použít v kampani. To možná by mohli zlosovat i tady místní autoři, který budou mít i praktické znalosti. A potom vám ukážu pár úspěšných kampaní a na závěr vlastně našeho hřitového bloku Jonáš udělá jako malou case tady toho, jak to vypadalo, když dělali jejich projekt, a ukážu vám jako populární věci, ukážu vám fuck-upy, které měli v jejich kampani, které jsou mnohem dětštější než si uspěli. Tak někdy v roce asi 2009 vznikl Indiegogo, který vznikl dřív Kickstarter, a bylo takovým prvním úspěšným pionýrem vlastně na poli crowdfundingu, alias komunitního financování nebo hromadního financování, tedy kdy místo jednoho zdroje financí využíváte hrozně moc malých zdrojů vašich fanoušků, přátel, komunity, a z toho sbíráte dohromady kopici peněz. Když vlastně vzniknul podobně, ale o spoustu let později, v roce 2012, podobně jako ostatní portály v Čechách, které mimochodem vznikají pořád, ale nejsou moc úspěšní. Kdy půlka Hititu vlastně tam Aleš s Pavlem jsou z produkce a z reklamy, a druhá půlka tady Norbert s Pavlem, tak jsou z IT. ITáci v rámci univerzitního programu si tu věc naprogramovali, protože se jim to líbilo. A ty druhý dva řešili problém, když se na ně obraceli lidi, jako nemáte prostě pro nás nějaký sponzorský peníze, my chceme vydat CDčko. A takhle se dali dohromady vlastně na základě dlouholetého přátelství a řekli si, my to máme čím plnit a vy to umíte ovládat. A tak vlastně vzniknul Hititu. A já jsem tam nedala podkudy Jonáš, to je moje chyba. Ale normálně tam ještě Jonáš místo toho bousitýho kluka. Tak takhle zhruba vzniknul Hititu. Myslím si, že u spousty portálů je to podobný a možná je to podobný u vašich nápadů. Tak crowdfunding není jenom to, co známe z Kickstarterů, z Indiegogo, z startovače, ale má vlastně spoustu druhů. A vlastně dřív, než existovalo slovo crowdfunding, tak se tomu říkalo všelijak veřejná sbírka, Národní divadlo, takhle vzniklo, Socha svobody vlastně takhle vznikla. A tomu by se asi dalo říkat donation crowdfunding. A s tím, že ten nejznámější je právě ten odměnový, ten, který já znám Hititu, ze startovače, v případě z Indiegogo, z Kickstarteru. Potom podílový crowdfunding, který teď vlastně v Čechách se rozjíždí,
Rockaway s Rocklinem tady rozjeli fundlip, který si teda ještě nevyvodil žádný projekty, ale hodně určitě má, takže jako postupně snad i začnou těch realizací. Ve světě už je to poměrně jako běžná věc, ale myslím, že tam nemůžete přihlásit, když nejste, když jste Čech, myslím, že to určitě zatím není, jako vůbec to na světě. Potom máte ten dárcovský tradiční veřejná sbírka, nic jakoby speciálního s tím, že co je zajímavé, tak je vlastně vědec Indiegogo, která vznikla jako odnož, kde máte nulovou provizi a vybíráte si tam peníze právě na lidské věci, jako nevím, školní, když nechcete nabízet odměny, školní nebo nový auto, nebo když máte prostě nemocného souseda a chcete prostě mu pomoct něco vybrat peníze, tak Indiegogo vlastně vytvořilo takovou jako charitativnější vědec. A potom je ten půjčkový crowdfunding, kdy vlastně teď těl PPF pustila Zonky, což je zatím jediný podle mě funkční český peer-to-peer lending portál. Ty ostatní mi připadají jako hrozně lichvářský, protože ten úrok je tam nesmírně vysoký, jako ve výši 10%, tak to podle mě ztrácí ten tu výhodu toho, že vám učujou lidi a nepůjčujete si v bance. Tak to byly druhý crowdfunding s tím, že to, co já celý dny dělám, je ten reward base, takže se budu soustředit hlavně na to. Kdybyste pak měli třeba nějaký dotaz jako k těm ostatním, tak pak třeba můžeme najít nějaký kontakt, který bych vám předala. Tak. Potom další taková specifikum crowdfundingu, který mě baví, je všechno nebo nic. Samozřejmě není to nutný. Můžete taky používat flexibilní financování. To je ten protějšek. Když máte všechno nebo nic, tak to znamená, že když za tu omezenou dobu nevyberete těch kýžených 100%, alespoň, tak ty peníze jdou zpátky přispěvatelům. Když máte to flexibilní financování, tak vlastně všechno, co vyberete, tak dostanete. A vždycky ty lidi dostanou ty odměny. Jo, všechno má své výhody a nevýhody, ale já si myslím, že všechno nebo nic je dost výhodnější už i z hlediska toho, že statisticky ty kampaně jsou úspěšnější. Sledují to hlavně na Indiegogo, kde mají vlastně obě ty možnosti, kde si můžete zvolit, jestli vaše kampaň bude striktně na 100%, nebo jestli bude volně stavěná, tak jako to má teď Hubridu Anna Marešová, která právě má flexibilní financování. Rozdíl je v tom, že když máte flexibilní financování a nedosáhnete na 100%, tak platíte víc peněz na provizích. A taky to, že musíte ty odměny splnit za každou cenu. Takže to mně připadá, že jsou takové tři velké výhody toho všechno nebo nic, protože máte nesmírně praktickou motivaci pro přispěvatele. Jo, chybí vám 10%, ono se to asi nestane, když ty lidi to třeba nepošlou na další přátele. To je prostě úžasná motivace, která funguje, vyzkoušela jsem to i na sobě, možná jste to taky někdy zažili. Zatímco když ty lidi vidí, že ty peníze dostanete tak i tak, tak jako si teda možná něco koupí, ale nejsou k tomu tlačený tou urgencí toho, že nedostanou odměnu a že vám se to asi nepodaří. Jo, musíte k tomu extra tlačit. Potom přesně tady z toho důvodu spíš dosáhnete na těch 100% a tudíž spíš vyberete víc peněz. Což se přesně teď jakoby ověřuje třeba tý ani Marašový, kterou jsem potom naposlednila. No a v případě, že vy nevyberete dost peněz, tak nebudete nucený třeba vyrábět ty odměny, které najednou budou stěžka. Jo? Vy jste počítali, nevím, 5000 a najednou jich máte 250, samozřejmě to si dopředu vymyslíte, jestli to zvládnete realizovat, i když budete mít méně peněz. Ale už to nebude taková legrace a třeba to nebudete moc udělat takový, jak jste si to představovali. I když možná, kdybyste těm lidem řekli, že to bude buď všechno nebo nic, tak to možná vyberete. Takže za mě si myslím, že je vždycky lepší jet formou všechno nebo nic. Protože jinak se hodně blížíte vlastně veřejní sbírce, která neskýtá už ty výhody a toho crowdfundingu. Pro toho všechno nebo nic crowdfundingu. Tak a toto asi tak jako je. Zaměřuji se zase na ten jako odměnový crowdfunding. Kde výměnou za ty peníze lidem dáváte odměny. Já někdy zapomenu na některé věci, které já hrozně dobře znám, ale většinou neznáte, takže klidně se jako hlašte v průběhu, nebo na mě dělají ty divný posunky. A není to charita, což neznamená, že nemůžete mít charitativní náplň projektu. Můžete prostě pomoct, a měli jsme projekt, kde chtěli zachránit krávy z filmu Bella Mia. A my hrozný množství kráv a ty krávy, nevím, jestli
měli jít do salámu, nevím. A oni se rozhodli, že prostě na to, aby ty krávy mohly po nějakém krásném statku a dopřát jim prostě nádherný zbytek z života, protože hráli to tomu tak chtěli vybrat, myslím, že 250 tisíc musel jako a podpořilo to hrozně moc lidí. Jo, nevyráběli žádný převratný produkt, nebyl to žádný celý výrobek, bylo to vlastně dost charitativní, ale nabídli jako odměny z toho filmu, výlet na film, DVDčko, cokoliv. Takže může to mít charitativní obsah, ale nesmí to mít charitativní formu, pokud chcete jak ten odměnový crowdfunding. A můžete to i brát z toho jako nekarmického hlediska, tedy že to není jenom to, že vás chce někdo jako podpořit vás osobně a ten nápad, ale že si vlastně chce něco koupit. Vy vlastně něco předprodáváte a máte takovej podivně krátce otevřený e-shop. Tak, a tak byste měli přistupovat i k těm odměnám. Jo? Sami zvážit, jestli byste si každou z těch věcí chtěli koupit. A zvážit, kolik by to mělo stát, abyste chtěli koupit ty ostatní lidi. Jo, prostě stejně tak, jako se prodávají předražený boty, které nemají tu kvalitu, ale lidi si je kupují, já taky, tak stejně tak prostě některé hodně kvalitní boty se třeba nikdo ani jako nekoupí, protože o nich třeba vlastně vůbec neví. Takže vlastně stejně přistupovat k tomu projektu, kdy vlastně ty odměny jsou vaše výloha. A vy musíte přihlásit ty výlohy a oni to musí jako koupit. A není to jenom o penězích. Na to podle mě hrozně často lidi zapomínají a je to největší výhoda crowdfundingu, protože vám to poskytne neuvěřitelnou zpětnou vazbu od lidí, kteří si myslíte, že by měli se zajímat o váš produkt, službu, cokoliv. A stejně tak se to mezi ně může snáš dostat, protože vy, aby ty lidi to koupili, tak budete muset vynaložit velkou sílu to mezi ně dostat. Takže je to jednak propagace a jednak je to zpětná vazba. Třeba takový příklad, co byl uváděný právě z Indiegogo, tak chlapík, který myslím vyráběl nějakého domácího robota, který měl sloužit hlavně jako nějaký security systém a zjistil v rámci té kampaně, že se mu ozývají a že si to kupují hlavně 30. svobodní chlapy, který to chtějí používat hlavně na vaření. Že našel vlastně novou cílovou skupinu, takovou trošku jako díru v té jeho teorii a to se přesně může stát i vám. A proto jako crowdfunding není jenom o penězích, není to jenom o tom, kolik vyberete, ale je to o tom, že se spojíte s lidmi, kteří reálně jsou ochotní za něco, co děláte, zaplatit. Tak, na co se tak jako ptát svýho projektu, když uvažujete o tom, že byste do něčeho takového chtěli jít? Musíte si najít něco, co je jasně formulované, co je ohraničené, co má začátek, má konec. Abyste mohli těm lidem říct, tohle se stane, až se ty peníze vyberou. Jo, nevybírejte na provoz na rok 2015, vyberte na, chceme prostě ekologičtější nábytek. Teď jako hrozně vařím z vody, ale určitě byste si každý u svého projektu dokázali představit, co by bylo takového obecného, rozplizlého a co je už ta konkrétní věc, na kterou se dá jasně stanovit rozpočet a můžete si třeba i naskejlovat ten rozpočet, takže si řeknete, tohle mi bude stačit na ten základ a když by budu 20% víc, tak to, ten základ povýším o něco a takhle motivovat lidi, aby vám přispívali víc. Každopádně budete potřebovat něco, co se dá takhle jako ukázat, co budete jednoduše komunikovat těm lidem, že chcete změnit, co chcete dělat. Potom budete to mít komu říct, kterou jsme vlastně zmínili, že nejde prostě přijít s nápadem jen tak, tak dát to na nějaký web a pak čekat, že se tam začnou sypat peníze. Vždycky musíte ty lidi tam dovíst, říct jim, co děláte a co po nich chcete, tudíž, že vybíráte peníze a dostat je tam. Nejde to jen tak. A vymyslet si zajímavé odměny. To je asi jasný. Ideální je, když ty odměny jsou spojené s tím, co děláte. Jo, že určitě můžete použít nějakou odměnu mimo, prostě váš strejda má lázně, takže vám dá prostě 50 vstupů zadarmo a vy to tam můžete použít, ale nestavte na tom celý ty odměny. Je to hezký bonus prostě. Jo. Stejně tak, jo, tak vyrábíte boty, takže by tam mohla být odměna, kdy si dostanu své boty a bude to wellness balíček, takže po vašem běhu
na bruslích, jízdě na bruslích si zajdete do lázní a podpoříte tím náš projekt. Ale nestavit na tom celý ten projekt. Musíte se držet s těma odměnama někde blízko u té vaší myšlenky. Tak, zůstat v Čechách nebo jít ven. To je, nevím, jestli to trápí hodně z vás. Někdy to lidi trápí a vždycky záleží na tom, po kom chcete, aby se ty věci kupovaly, ty odměny. Jo? Jestli nemáte žádnou možnost dostat se s propagací ven, tak je hrozná škoda jít do zahraničního portálu, protože v Čechách to nebude pro lidi tak příjemný, protože to bude celý v angličtině, platby budou možná přes PayPal a taky to bude možná v dolarech nebo v eurech a bude pro ně najednou jako trošku těžší přispět. Jo, ne, že by to bylo těžký, protože ten postup je náročný, ale protože se jim to nebude číst, protože si řeknou, že neumějí anglicky, takových jako důvodů může být spousta a zároveň možná, že máte, třeba máte produkt, který se hodí na celý svět, ale možná by bylo na začátku dobrý získat si menší částku, protože to je to, co v Čechách si ženete spíš menší peníze, teď něco na Indiegogo, prostě normální projekty jedou kolem 1000 dolarů, tak tady u nás jsou průměrné projekty na 90 tisíc, takže samozřejmě ty sumy jsou hrozně rozdílné. Ale nejdřív se to třeba zkusit v Čechách. Jednak tím aktivizujete tu komunitu, zjistíte už nějaký základní feedback na ten produkt a navíc možná, že v Čechách máte těch fanoušků víc a spíš se ženete třeba nějaký peníze do začátku, který můžete vrazit do té velké kampaně zahraničí. A můžete potom třeba právě postoupit na nějaký ten zahraniční web. Vždycky to je jakoby hrozně individuální u každého. Tady asi bude jako skvělá zpětná vazba na to, jak kdo postupoval při vymýšlení, jako jdeme ven, zůstáváme doma. A myslím, že je skvělý jako prohlídnout si třeba projekty, které už na těch webech jsou a říct si, hele, tohle je podobný, jako já třeba jsem mrknout, jaký ty projekty jedou kampaň a jak se dostali tam, kde jsou, prostě si to srovná. Nebo jsem takže podle mě je skvělý, když jdete ven, ale myslím, musíte na to být mnohem víc připraveni, obzvlášť na Kickstarter, kde potřebujete mít firmu, která je napsaná v zemi, kde Kickstarter funguje a teď, co jsem naposled slyšela zpětnou vazbu s lidi, který teď tam vybírají spoustu peněz, tak pro ně bylo jednodušší založit si firmu někde v Denveru, myslím, v nějakém americkém státu než v Londýně. A vlastně to stálo spoustu peněz, takže když už jdete ven, tak už fakt aspoň obrovskou sílovou částkou. Tak, kdybyste měli fakt nějaký dotazy, nebo kdybych jela třeba moc rychle, tak mi to řekněte, prosím. Tohle už je vlastně jako to konkrétní kroky, jak vlastně to probíhá, když se sbíráte ty peníze. Tohle je z Hitu, ale takhle podobně to funguje i na ostatních serverech, klidně, jestli máte někdo odlišnou zkušenost, tak jsem s ním. Na začátku bude ten váš nápad, který už asi většina z vás dokonce má. A pak přijde na ten web a tam si jako na blogu vlastně vyplníte ten váš profil, ten projekt. Nahrajete si tam skvělý video, úžasný text, který všechno vysvětlí a vy se o tom textu pobavíte se všema kolem a zjistíte, jestli z toho pochopili to, co jste chtěli, aby pochopili. Nasázíte si tam ty skvěle připravené odměny, na kterou máte skvělou zpětnou vazbu nejen od sebe a celého svého týmu, ale i od přátel kolem. A tohle vám na Hitu třeba skonzultujeme a řekneme prostě, co se o tom myslíme. Řekneme, že to je úžasný a že bychom to chtěli hned schválit a můžeme zveřejnit. A nebo řekneme, hele, nám přijde, že gramatické chyby nejsou to nejlepší na světě, taky jsme si všimli, že ti tam chybí odměna, ve který je třeba ten film, který točíš, to by mohlo lidi bavit. Dáme vám na to nějakou snad konstruktivní zpětnou vazbu. A potom se můžeme samozřejmě dál bavit. Pak když ten projekt se dostane do té fáze, že jde ven, tak je právě na čase realizovat ten media plan, který jste si připravili. Je dobrý si ho připravit předem, nečekat na to, až ten jako projekt začne a pak říct, tak to máme, založíme Facebook, co teď? Jo, je skvělý už třeba ten Facebook mít, na něm komunikovat s nějakýma fanouškama, nezačínat úplně od nuly hned s tím projektem. Myslím si, že to je velice obtížný a že to očekává od toho člověka velice profesionálně připravenou mediální kampaň,
a je dobrý už začít s nějakou komunitou, kterou budete moct oslovit, která vám fandí a hned na začátku jim vysvětlit, proč je důležitý, aby vás podpořili hned na začátku. To jsou lidi, kteří by vás zřejmě podpořili stejně tak. Buď skalní fanoušci, máma, vaše přítelkyně, přítel, prostě tak jenom vysvětlete, že je důležitý, aby vás podpořili hned na začátku, protože jakmile ta čára o něco poskočí, tak to začne být uvěřitelnější pro lidi, co vás zase tak dobře neznají. A s tou posouvající se čárou to začne být uvěřitelný pro víc a víc lidí a pak je to uvěřitelný pro úplně cizí lidi, kteří tam přijdou vlastně náhodou, protože to sdíleli jejich kámo, že si koupil nějakou naprosto fantastickou odměnu. A řeknou si, jo, hele, tohle vypadá fakt dobře a tyjo, tak tohle bych chtěl prostě, ať už to bude peněženka nebo počítačová hra, tak je to zaujme, protože tomu věřili ostatní lidi. Jo, děláme to, co dělají ostatní. A takhle to budete fantasticky celou tu dobu propagovat a budete tomu věnovat. A je fajn, když na to nebudete sami. Sice to jde, udělat to sám, ale myslím si, že to je taky jako menší kachlíž. A pak vyberete ty peníze, stanete se ohromným boháčem a dostanete se seznam těch přispěvatelů. Je důležité jim ideálně okamžitě napsat a hrozně jim poděkovat, aby cítili, že nepřispěli jen tak. A hlavně třeba po těch 45 dnech už možná se cítí, že jako na čase dostat nějakou odměnu. Jo, vím, samozřejmě tam napíšeš, že to jde do čtvrt roku, ale oni se cítí, když jsou s váma v kontaktu. A stejně tak, když třeba se něco jako nepovede. Když zjistíte, že to CDčko, co jste chtěli vydat, nebo ten produkt, který byste měli do listovny příští měsíc, takže se to nepodařilo a že to prostě zvládnete, já nevím, o dva kvartály později. Ty lidi vás asi nezabijou. Jim to nebude vadit. Ve velký většině případů to těm lidem nevadí, ale musíte jim to říct. Musíte jim říct včas, otevřeně a upřímně. Jo? Jsou projekty, které třeba nedopadly. Byt třeba Musa, který měl teď nedávno vernisáž svojí výstavy v Krumlově, tak to byl jeden z prvních projektů na Hydru před 2,5 roky. A ten prostě, když si ty peníze vybrali, tak zjistil, že prostě tu výstavu nebude dělat. Ale to, co on udělal, bylo, že nabídnul těmi na plnou refundaci toho příspěvku, protože ty peníze už mu odešly, my už jsme si nemohli nic dělat. Buď plnou refundaci toho příspěvku, nebo to, že teda počkají, jestli se to někdy zrealizuje, anebo že jim to dá jiný plnění. A těm lidem to nevadilo. Protože oni ho chtěli podpořit, že je bavilo to, co dělá. Pokud si něco koupili čistě jako produkt, tak mohli dostat peníze zpátky, na to není vůbec nic špatného. A nebo si počkali a reálně po dvou letech si zajeli na výstavu. Takže není nic špatného na tom, nebo je to špatný dodržet schedule, ale není to nic fatálního. Jenom je potřeba o tom s těma lidma mluvit a dát jim najevo, že jste vděční za to, co pro vás udělali. Protože si koupili něco po měsíc, nebo rok, nebo půl roku dřív, než to vůbec existovalo, místo toho, aby čekali, až to bude v e-shop. Takže komunikujte s těma lidma a pak jim pošlete ty odměny. A občas se lidi ptají, jako, co se stane, když hodně ty podměny nepošlou. Jako, musím zaklepat, zatím se to nestalo. Existuje pár příkladů právě už bez větších webů, kde za nimi je prostě tisíce a tisíce projektů. My máme za sebou teď necelých 800 projektů v porovnání s Kickstarterem a Indiegogo, kterým je prostě vlastně 300 tisíce. Takže to je, jako, my jsme takhle malinkatý oproti prostě takhle velikým Kickstarteru a Indiegogo. Tak u nás naštěstí ještě se nikdy nestalo, ale vlastně to, co by se dělalo, tak vlastně ten autor, když vytváří ten projekt, tak souhlasí s tím, že je odpovědný za to dodání vlastně těch služeb, těch odměn, které si lidi kupují, takže teoreticky pak zřejmě šlo podat nějakou žalobu, ale naštěstí jako to nikdy nezašlo a to, na co se lidi často ptají, jako, jestli se takhle dá jako podvádět ty lidi, jako prostě krást peníze, jako když jsi udělal projekt a pak se mi penězma utekly. Podle mě se dají peníze krást mnohem snáš, než crowdfundingem. Takže si myslím, že tohle fakt spíš, že nedostanete odměnu, znamená, že to je nějaký prostě rozechvělý člověk, který prostě nedodrží to, co slíbil, ale ne proto, že by chtěl utíct penězma, ale proto, že to prostě nezvládá. Takže zatím se nám tohle naštěstí nestalo, zatím vždycky všechno časem ten autor dodal, protože prostě většinou to byl zeblák a zapomněl na to a neuvědomil si, že možná lidem vadí, že on jim slíbil to CD, který už je půl roku v prodeji a on jim to nedostal. Jo, tak.
zasluhuje se odměny. A tady už se dostáváme obecní, ještě obecnější otázky. Ve všech kategoriích jsou nějaký úspěšný projekty, k podivu třeba komunita měla donedávna skoro 100% úspěšnost, což by si člověk řekl, že to jsou takový ty nenosní projekty, které nemají co moc nabídnout, ale zjevně prostě v dnešní době lidem záleží na tom, co se děje kolem nich a ty projekty vybavějí. Samozřejmě tradičně, je to i světový trend, nejvíc frčí vlastně kultura, hudba a film. A zatím v Čechách vlastně doku pokulhává nějaký ten design nějakých technologických vychytávky, možná i proto, že ty cílové části jsou na český trh vysoký, že ty lidi rovnou zamíří do zahraničí, nevím. Takže ani to bylo zatím jenom pár projektů tady toho ražení, třeba budete dalšíma. Ale jinak vlastně se nemusíte bát, když ten projekt vlastně je cokoliv. Fakt záleží na tom, jak to dokážete pojmout a jestli dokážete ten projekt postavit tak, abyste dokázali jasně vysvětlit, o co jde, aby to ty lidi zaujalo, aby se jim to líbilo, jestli jim to dokážete nabídnout něco zajímavého a jestli je dokážete najít, jestli je dokážete informovat. Takže to může být vlastně skoro cokoliv. A to bych shrnula tady v těch třech bodech. Kdy máte něco, co lidi zajímá, máte hezky udělanou prezentaci, nebojíte se toho natočit video. Ne nadarmo jsou projekty s videem prostě procentuálně úspěšné. Já nevím, jestli je to proto, že lidem je fakt příjemný kouknout si na to video a najednou navážou s váma jako vlastně oční kontakt. Najednou vědí, kdo jste a je pro ně jednodušší vám poslat peníze. A nebo jestli je to proto, že člověk, který dokáže natočit ke svému projektu dobrý video, tak si toho projektu váží a víc na něm pracuje a je vidět, že prostě do toho dává hodně, že to není jen tak. No, nevím, která tady z těchto variant to je, ale každopádně projekty s videem jsou úspěšnější a každému bych doporučila nějak takové video natočit. Nemusí to být Oscarový počin, ale zároveň není dobrý to jako udělat hrozně odfláknutý se starým telefonem, natočený na výšku, protože sice není potřeba, abyste tam byly skvěle nasvícení, aby to bylo drahý video, prostě točený z dronu, ale zároveň je dobrý ukázat, že máte nějakou úroveň, nějaký jako vkus. Jo. Tady na to je hezký příklad vlastně. Měli jsme projekt, kde česko-indický pár rekonstruuje starou vybydlenou, starý vybydlený hotel v Jelení uprostřed prostě Krušných hor, nikde nic. A oni měli hrozný video, prostě to bylo strašně dlouhý. Na začátku byla taková slideshow fotek z nějakého divného internetového programu a pak prostě je dlouhý záběr na sněhovou vánici, kde stojí ta holka a potichu říká, já nevím, co tam přidal. Ale lidem se to hrozně líbilo, protože oni od ní nečekali, že prostě bude mít to top prezentační dovednosti, že bude vypadat skvěle a že to bude hrozně luxusní video s profi prostě zařízením. A oni čekali, že ona zrekonstruuje tady ten hotel a spolu s manželem tam bude vařit indické jídlo. Takže tady v tom prostě prezentační dovednosti, pokud si nejde teda kuchyně, tak nepotřebujete. A lidem to nevadilo, ten projekt byl hrozně úspěšný a bylo to v pohodě. Pokud děláte dokumentární film, jakýkoliv videoprodukt nebo třeba něco na webu a nedokážete si připravit prostě třeba trailer, tak to je prostě hrozný zlo a pochybuju, že vás kdokoliv podpoří, protože přece na tom prezentujete, že vy dokážete něco natočit, že dokážete udělat hezkou webovou prezentaci nebo grafiku a musíte už na tom víc zapracovat. Jo, takže to má takový dva póly a vždycky to, jak moc jakoby vykrutěný bude ten váš projekt, záleží i na tom, jaký je jeho obsah. No a připravit si kampaň a dobře vysvětlit, co děláte a co byste teď chtěli od těch lidí. No a to celé by mělo být nějak protknutý tím příběhem, který se jako odehrává ve všech těch třech fázích. Tak tohle jsou takový příklady toho, jak byste si mohli ten svůj projekt vyplnit, jenom jako jednoduchý, co jsem tím myslela. Kromě toho, že máte skvělý video, tak si můžete dát třeba do projektu obrázky, kde je to dali vzatek, kde jako jasně ukázali vlastně, co mají, jako zamýšlej udělat. Jo.
což je vlastně hrozně jednoduchý, nezabere vám to moc času, grafik, když tak asi nebude stát taky hrozně moc peněz a pro ty lidi jako hned vidějí obrázky, není to žádný sáhl dlouhý text. To vedle je z mega úspěšný kampaně na Kickstarteru Reading Rainbow, což byly knížky dětem do škol a si vybrali strašně moc peněz. Každopádně mají hezký ten graf, jo, tohle už je po naplnění a oni celou dobu aktualizovali a vlastně ukazovali, kam až se dostanou. Tady dole mají hezký obrázky vysvětlený, nebo spíš hezky graficky představený, co se změní, když vyberou milion a co se změní, když vyberou 5 milionů. Nemusí to být takovýhle haluzní částky, jo? Může to být, co se stane, když vybereme 150 tisíc a co se stane, když vybereme 180. Jo? A když to dokážete takhle hezky zpracovat, tak lidi to bude bavit, snáš to pochopěj a pak přesně třeba pomoc takovýchhle věcí můžete motivovat ty lidi, aby šli přes 100%. Jo? S tím souvisí i třeba stanovování té cílové částky, kdy vy byste nikdy neměli jít pod to minimum, který potřebujete na ten projekt, plus náklady na tu realizaci, což je provize té webové stránky, kde to budete dělat. Můžou to být třeba daně. Byli byste daně příjem z crowdfundingu. Nevím, kdo to dělá. Třeba poštovní, balní, reklama na Facebooku. Milion věcí, které se kolem té kampaně můžou vyskytnout. Tak tohle plus těch třeba 120 tisíc, co fakt nutně potřebujete na to, abyste realizovali tu věc, co chcete, tak to neměli byste nikdy jít po tuhle částku. Protože jakmile vyberete míň, tak budete mít třeba problémy přesně s vydáváním odměn, protože najednou vám budou chybět peníze a vy budete muset čekat prostě třeba dalšího půl roku, než na to našetříte, nebo si budete muset někde složitě půjčovat. Nemá to smysl. Podle mě je pak jednodušší buď čekat, až budete tu komunitu dost velkou na to, abyste ty prachy vybrali, anebo to teda risknout. A přesně všechno nebo nic prostě. Podaří se mi to, já to udělám, je o to zájem, nepodaří se mi to, něco zkusím jinak. Dotaz. No, můžu. Jak poznám, že mám dost velkou komunitu, by mělo smysl stavit kampaň? Jo, já mám na to takový jakoby polopatický vzorec, ale je to hrozně individuální, protože to podle čeho se to dá poznávat, samozřejmě jsou počty lajků na Facebooku, followři na Twitteru, mocnost e-mailingu a takovéhle věci, ale to všechno je relativní, protože můžete mít 10 000 lidí na Facebooku, ale přitom prostě vám lidi, prostě 2-3 lidi lajkou fotku. To znamená, že prostě sice jich tam máte 10 000, ale málo prostě něco koupí, protože to buď nevidějí, anebo je to nezajímá, ale lajkují to z nějakého důvodu, prostě jenom jako, že se tady ty věci lajkovávají. Jo. Takovýhle problém byl třeba z počátku United Islands, kde jsme vlastně narazili na to, že oni mají sice nějakých 22 000 lidí na Facebooku, ale reálně prostě, jak jsou lidi zvyklí, že to je zadarmo a že se tak nějak jako odehrává pod hlavičkou města, nedej bože spořitelny, tak je to vlastně trošku jedno, jo, jestli se něco stane nebo nestane. A zjistili jsme, že sice mají obrovskou komunitu a strašný dosah propagační kampaně, ale pokud vás ty lidi nemají rádi, tak jim to bude jedno. Takže vlastně já si většinou vymýšlím takový jako vzorec jednoduchý, že nejčastěji si lidi kupují věci kolem 200 nebo kolem 10 eur. A teď si řeknu fajn, tak když by si každý desátý člověk, což je hodně dobrý tenhle poměr, něco koupil a plnilo by se to jenom tady z těch jako základních odměn, kolik lidí bych musela oslovit celkem, abych z toho narekrutovala dost přispěvatelů. S tím, že průměrná odměna je už ale jako mezi 700 litrem, takže jako ne všichni si kupují věc za 200-300. A tady z toho já si jako tak zhruba vymýšlím, kolik lidí ve svý cílové skupině musím oslovit, abych z toho narekrutovala ty přispěvatele. Jinak třeba konverzní poměr hitu, to vezmu z obrazení stránek, je 2%. Což třeba stejně jako Alza, což je určitě skvělý. Ale nemáme žádný mimozemštěna. To mě na tom zamakat. Protože jo, já můžu říct s tím konverzním poměrem, to je super číslo, máte to zveřejnit tady ty věci a třeba podle těch kategorií? Ne. A nechcete? No spíš asi teď se snažíme vylepšovat ještě jakoby bazálnější věci a tohle je taková ta jako někde daleko věc nice to have. To by se dobrý pro jako zvýšený zájem o to u vás ty kampaně dělat, protože si to právě můžu spočítat. No, my máme ještě spoustu much, který budeme vylepšovat. Kdyby vás cokoliv napadlo, tak mi to určitě napište. Teď chystáme redesign webu, takže teď je ten čas. A
samozřejmě třeba nasazení vůbec jako Google Analytics jako pro projekty dovnitř do jejich administrace, to mi třeba připadá jako takový první dobrý krok jako tady tím směrem. To třeba v Čechách zatím nikdo nedělá. My to zatím děláme individuálně, že prostě ten člověk napíše, teď bych chtěl ty svoje data, já moje ráda vytáhnu. Ale zatím to přesně neumáme zasazení v té stránce. Takže tohle ještě. A navíc, jo, už vím, proč tohle vlastně bych se ani nechtěla. Protože vždycky hrozně záleží na tom projektu jako takovém. Někdy lidi přijdou a ptají se, jako, jakou máte návštěvnost a jaká je demografie. A říkám, ale to záleží na vás, jaký lidi si přivedete a kolik jich bude. Jo, že většina těch lidí se rekrutuje prostě z té kampaně toho samotného projektu. Samozřejmě je tam nějaký jako nízký procent lidí, kteří se nakupují na Hivitu, kteří prostě chodí po projektech a třeba si něco vyberou a narazí na něj díky Hivitu, ale tohle není procento lidí, na které můžete stavit ten projekt. To je takový jako pěkný. Ale to gro je vždycky ta propagace toho projektu. Tudíž to, co jakoby vlastně vytváří ty ostatní projekty, by nemělo vlastně ostatní zajímat. Jo? To, že nějaký měsíc máme na hře tu vysokou návštěvnost, vás nezachrání. Teď nevím, jestli jsem to odpověděla. Je to super odpověď. Já bych tomu se dovedl to, že to není o tom, jestli můj projekt uspěje na Hivitu, ale o tom, že třeba ty konverze mi dají vědět, že nemám vůbec smysl s obou kampaní ani pokoušet, což je docela důležitý pro mě vědět, jestliže se tomu se chystám signifikantní množství času tím, že ji budu vytvářet. Jakože ta platforma nemá žádný úspěšný projekty. Třeba vím, že konverze 2%, což je hodně velký rozdíl proti 10%, tak si dovedu zkusit, že to je teďka mrtvý, že musím hledat jiný kanál a ne vyhazovat čas těch účastněných na kampaň, která nemůže uspět, nebo velmi pravděpodobně neuspět. To je vlastně ten důvod, proto měl smysl to mít veřejně. Já myslím, že to pak můžete probrat asi osobně, ale to je asi složitější téma. Jo. Takže už víte, jak si hrozně krásně připravit ten projekt, abyste dokázali překročit tu cílovou částku 100% a abyste lidi dokázali snažit zaujmout nejenom textem, ale i nějakými vizuálními materiálama. A jak si sestavit celou částku. Tak to vlastně, když jsme se tady bavili, tak samozřejmě na Hivitu nějakým způsobem se snažíme ty projekty tlačit dál, jednak přes sociální sítě, podobně to dělají ostatní portály, jednak prostě tím, že máme spoustu partnerů a když vidíme, že prostě ten projekt se na něco hodí, tak ho posíláme dál. Samozřejmě taky záleží na tom, jak ten projekt sám pracuje. Jo? Když máte od začátku nulu, tak já budu taky vyvíjet v celku nula energie, protože to stojí spoustu času a projekt, na který prostě autor kašle, tak je prostě strašně depresivní, jako by tomu věnovat ten čas, protože nevidíte to, že se vám to vrací. Ale jakmile ten autor prostě nějakým způsobem pracuje, tak je prostě radost posílat ten projekt dál a vlastně se za ním stát, prostě dávat za něj své jméno. A potom nabízíme případně jakoby extra na služby, pokud někdo třeba si nevěří na to, že by dokázal svůj projekt napsat, nebo si nevěří s tím PR, tak to pak zprostředkováváme jako to služby, které zkuváte. Tak, jestli se dostali do té fáze, kdy vám ukážu 4 projekty, které někdy uspěly. Tohle je strašně starý, ale pořád jako se na něm dobře ukazuje projekt Xaviera Baumaxi, který ho možná znáte, který má vlastně ten projekt hrozně očesaný. Má tam třeba pár odstavců, video, fotku a 6 odměn. Ale úplně to stačilo, protože od něj přesně nikdo nečeká žádný mega show. On si prostě sednul, ukázal, jak by to nový CDčko mohlo vypadat, kolik na to potřebuje peněz a chci lidi vyberou odměn, který byly krásně nastaveny. Za 200 jste mohli dostat CDčko se vstupenkou na koncert, což mimochodem je hrozně levný. A taky vám to CDčko dal Xavier Baumaxa a byla tam mega fronta a Xavier tam rozdával to CDčka. Takže je to hezký zážitek, nestojí vás to moc peněz, až to dostanete CDčko. A potom hrozně zajímavý jsou ty drahé odměny, které je dobrý udělat taky zajímavý, protože přesně proto je ta suma průměrná kolem toho ty tisícovky těch prodávaných odměn, protože lidi si nekupují jenom ty věci za pár stovek, ale přesně někdy zabrousejí ty velice drahé odměny.
takže on tady měl třeba za 5000 garden party u něj na zahradě, skvělý prostě lahváče, Xavier Baumaxa, bezvadný večírek. Tady za 10 000 byl víkend s tím dodávcem, je to strašného pro mě, ale tři lidi si to koupili, to všichni 10 000 doma, ještě mu pomůžou s bagáží. A potom prostě za 10 000 tam byl jeho koncert, vlastně, že se třeba sloučíte kámošovi k narozkám a na zahradu mu pořídíte celý pomoc. On tam přijede, on jenom kytaru, že on nepotřeboval hrát s kapelou, takže jeho to vlastně skoro nic nestojí a získá na tom spoustu peněz a ty fanoušci spoustu zážitků. Protože už je to dost velká celebrita, jestli se to o něm dá takhle říct, na to, aby lidi zajímalo se s ním potkat a chtěli za to zaplatit. Když já bych někomu nabídla, že prostě se mnou může strávit víkend v dodávce, tak, tak bych byla asi nespokojená s tím výsledky. Tahle kampaň je sice dobrá, ale jako neříká nic o prodej produktu, jo. Protože ten Baumax, když to spočítám, tak jemu se to jako nemohlo zaplatit nijak jinak než jako PR-ko, ale jako vlastně to nepotřeboval na CD-čko. Proč? A protože to CD-čko stejně jako rozdal v rámci koncertu, ty zbylý věci vypadá jako pěkně, ale v podstatě jako tohle přeci není kampaň, ve který smyslem bylo vybrat prachy na CD-čko, jako prodal nějaký, předprodal nějaký kusy, jo. No. To asi jako že dobrý. Ale nemyslím si, že to byla jeho hlavní motivace, jo? Že by neměl na to, aby si vydal CD. Ne, tohle on je přesně PR-ko. Ne, on je, to je fakt zavlá. A už mě jakoby 200 tisíc jakoby není mezi muzikantama vůbec málo peněz. Jo, takže pro něj to je fakt jako, já to teď vydám a já to nevydám. A zároveň samozřejmě to PR a ta propagace je součástí crowdfundingu. A stejně tak prostě počty CDček, co on prodával jako dlouhý léta, tak pak díky crowdfundingu prodal prostě během jednoho týdne. Takže má to jakoby všechny ty aspekty, ale zrovna si myslím, že u Xaviho ty peníze fakt hrály jako velkou roli. A potom je tady třeba Muzeum Gulagu, což je taky přesně jako příklad. Jo, ne, v podě, děkuju, já jsem si neuvědomil, že prostě 200 000 pro takového umělce, jako já ho mám na úrovni Kluse nebo Krištofa, ale jako neposlouchám ho, neznám ho, tak jako nohavici, jo, takže jako očividně ne, ne, to jsem ne. Neviděl, pardon. V podě, to je součástí kampaně, aby to vypadalo uvěřitelně, pokud se by vás lidi myslí, že jste zazobaný, že máte dost peněz, tak je budeme víc bolet vám čistě. Tady Muzeum Gulagu, který by nevzniklo, kdyby se na to lidi nesložili v filozofkách, tak to je hezký webový projekt, který udělal tu dobrou věc, že připravil takový malý demo. Obzvlášť třeba webový projekty hodně hořejí na tom, že nechtějí nic ukázat, že vlastně schánějí peníze na propagaci a na vznik webu. Což je jako šílený, protože chcete po lidech peníze za něco, co nemůžete ukázat, kde jenom jako slibujete, jak to asi bude fungovat. A ještě k tomu nechcete ve odměnách dát nic s tím webem, protože buď to bude celý zadarmo, a nebo to teď nechcete slíbit, když to ještě není hotový. Tak to je takový jako hodně typický webový projekt, který není dobře vystavený. A právě opakujeme třeba tady Muzeum Gulagu, který kromě toho, že stojí na pilířích prostě už známých organizací, které se věnují tomu tématu, tak připravili prostě vlastně teaser pro ty přispěvatele, jak to asi bude vypadat. A navíc ještě měli teda takovou výhodu, že zrovna v době kampaně v Rusku zavřeli poslední muzeum Gulagu, takže to bylo takový dost jako emocionální celá ta kampaň. Se nabízeli třeba ty základní odměny dobrý nabídnout tak, aby vás moc neboleli, abyste nemuseli posílat stovky věcí poštou a aby to nebylo příliš drahý, aby prostě se nenabídili trička za 300, který vás budou stát 250. Takže tady prostě základní odměna za 200 byl recept mailem. Recept na tu polívku, která se vařila v Gulagu. Je výborný, který bych chtěl tak překop. To je takový jakoby, dobrý tip na to, co byste si v těch odměnách chtěli vidět, aby vám z toho ty peníze zbyly. A potom jsou tady Rekola, to je pro změnu mobilní aplikace, která aby nalákala ty lidi, protože zatím nefungovala, ty lidi si to nemohli reálně vyzkoušet, tak aby nalákala ty lidi k nákupu té aplikace, tak ji vlastně nabídla na nějakou jistou omezenou dobu levněji. A zároveň tam nabídli i ty přesně dražší odměny, jakože po vás pojmenují to kolo, který si budete moct půjčovat. No, což by vás tak jako sobecky mohlo vzbudit zájem.
zrovna třeba odměny jako pojmenujeme po vás něco docela dobře fungují, uvěřilo se to u jatek, nebo třeba u kontejnou, kdy se pojmenovávali židle, divadlo, podmohu divadle. Takže nezdává se klidně tady těch jako hrozně klasických a tradičních odměn, jo, jako je, že se na webu bude něco jmenovat po vás, nebo že bude vaše hlava hrát v něčem, co si myslím, že to lidi baví, a třeba osobně moje jako taková nejoblíbenější odměna byl webový server americký, který se zabývá komiksama a hrama, a jako a chtěli se zbavit vlastně reklam na serveru, a říkali, pojďme to zkusit spolu, my vám tady nabídneme nějaké odměny, a podle toho, kam došáhneme těma penězma, tak takových bannerů se budeme moc bavit, protože nás to živí. A první odměna od $1 byla, že jeden z těch autorů toho webu přečte vaše jméno, zatímco honí husy. A protože ten web má už svoji komunitu, tak těm lidem to určitě vtipný, od cizího člověka by jenom zádech vtipně přišlo. A navíc se to něco stalo, vzniklo vlastně hodinový video, protože to bylo několik tisíc lidí, kde ten člověk nevěřícně vlastně kouká do kupy papíru, že podle abecedy jsou se řadě v zemí různý jména a pak prostě jedno po druhém jde a honí tam prostě tom podniku ty husy. Stále to vlastně čtvrtě hodiny času, nevím, byl tří lidí, a to video navíc má ten virální potenciál tomu, že to lidi si to nastílejí, protože hele, já jsem prostě ve druhé minutě, to jsem já. To je podle mě tak jakoby prototypní krásný odměny, která vás jako skoro nebude nic stát, ty lidi to strašně pobaví, protože si myslím, že humor je velká součást crowdfundingu a navíc na tom získáte spoustu lidí. A tady je právě ten sedací batěk, který jsem zmiňovala na začátku. Já se omlouvám, že to je šílený výstřižky, ale jakoby ten projekt je takový dlouhý, tak se mi nějak nedá, že to nikdy napasovat do toho širokou, že to bude. Každopádně tady ten projekt má hrozně silný příběh. Jsou to tři bratři, už táta navrhnul prostě batěk se sedací konstrukcí. A oni nescháněli peníze na celou výrobu, oni už ho vyráběli a nějaký pár měsíců ho prodávali, ale scháněli peníze na to, aby se s tím batěhem mohli zajet na letní festivaly a mohli zaplatit ty peníze vlastně za to místo. Což normálně byste si vlastně řekli jako, no tak jako dobrý, tak si to zaplatí, ale kromě toho, že mají ten hezký silný příběh, tak měli krásně zpracovaný ten projekt, vlastně udělaný video, takový vlastně kraťas, jako nádherný. A měli hezký odměny, ve kterých přesně zahráli na tu vaší jako, nákupní horečku, kdy vlastně nabídli nějakých, nevím, 25 nebo 30 kusů batěhů pro super cenu, za kterou nikde jinde nekoupíte, protože to třeba obětí bylo levnější normálně součet 2000. Pak nabídli ještě jednu lehnou variantu a pak nějakou variantu s nějakýma speciálníma věcma, která se neprodává, a potom přesně firemní odměnu, když si koupíte prostě těch batěhů 5 nebo 10 jich bylo, tak vám na to vyšijou něco podle vašeho přání. A protože ten jejich produkt je drahej a vlastně nedostáváte se s tím produktem do těch základních sum, těch několika málo stovek, který jsou lidi ještě ochotní vlastně zaplatit jen tak, protože většinou mají. A i když třeba si nebudou moc dovolit celý ten váš produkt, tak vás třeba jenom budou chtít podpořit. Tak vymysleli krásné věci, ta jedna byla jenom, že vám faníme, což je přesně pro kámoše. Protože jich je spousta a každý z nich má spousta kámošů a i ta stovka se počítá. A potom za 200 moc hezká odměna, měli 300 slevu. Takže zautočíte na tu odměnu za ty 200, což je přesně ta částka, kterou se ještě může někdo koupit, kterou si teda může dovolit skoro každý. A zároveň těm lidem něco dáváte. Není to jen tak, není to poděkování, máte tam tu slevu. Takže ty lidi se k vám fakt ještě zřejmě vrátí. Takže nejenom, že si držíte, získáte ty finance a tu pozornost, ale ještě si vlastně jako rekrutujete potenciální nový zákazník, teď jsme koupenou tu slevu a tím by měli být dvakrát motivovaný tomu si pak něco vybrat. Mimochodem, teď jsem zprovozil japonský e-shop a už prodávají všude možně po Evropě a vůbec je to takový dost skvělý projekt. Takže tohle bylo právě jako hezký příklad toho, jak naložit s produktem, a jak jednoduše ho v těch odměnách nabídnout. Někdy se lidi kterýkoliv mají mít odměn. Záleží to vždycky jenom na vás, protože někdy stačí takhle 6, protože to přesně pokryje všechno a vy máte přece sedací batěk, vy nemusíte vymýšlet žádný věci k tomu. A někdy můžete mít prostě 20, protože potřebujete prodávat umělecký díla, které jsou po kusech,
fakt vždycky záleží na tom konkrétním projektu. Nemá smysl se tlačit do nějakých nesmyslných množství, jenom protože se to říká. A zároveň si myslím, že by člověk měl být realista v tom, aby to ty lidi zvládli přečíst. Jo. Takže koukat, kontrolovat ten svůj projekt v tom, že když tam těch hodně bude ten prostě 35, tak zřejmě už nikdo nebude věnovat energii tomu, aby si je prošel. Tak, tady nějaké čísla, které jsou v budžetu. Skoro každý druhý projekt spěje, což je vlastně docela hezký. Potom moje oblíbené číslo je to tady modrý, který znamená, že se dostanete vlastně na třetinu té zelené čáry, 5%, 27%, když dostanete, když to stáhnete, tak je 90% pravděpodobně, že uspějete. 90% peněz, který protečou limitem, tak jdou na úspěšné projekty. Takže většinou nemám prostě jasnou zpětnou vazbu od všech autorů, ale většina těch autorů si prostě rychle po zveřejnění toho projektu rozmyslí, jestli to chce nebo nechce dělat. A většina projektů, který mě uspěl, tak prostě skončí většinou s nulou nebo s velice nízkýma penězma. Oni jsou výjimky, ale většina z nich to jakoby zapokáhne na začátku. Tudíž i vy, když uvidíte, že se vám daří ty peníze nějakým způsobem realizovat, tak je dost pravděpodobný, že to dotáhnete do konce. Když už máte půlku těch peněz, tak je skoro jistý, že to prostě dopadne. Teda nesmyslí to. No a potom tady to kolečko, to je přesně o té propagaci, kdy jenom třeba pětina lidí, to, kdo byla na hitu, tak viděla homepage. A většina těch lidí jde na konkrétní link toho konkrétního vašeho projektu. A s tím je taky dobrý počítat. Posílejte všude ten link, jak se udělat s tou URL, aby to bylo vidět třeba i na vizuále. A všude ho dávejte. Jo. Na Facebooku prostě u všeho můžete mít ten link, tak mimochodem nemusíte čekat, že to prostě budete postovat jednou zase. Takže fakt to nepodcenit tu propagaci a nespolíhat se na to, že jenom trafik z toho portálu bude vidět a to bude. A teď krátká rekapitulace a budeme končit. Podmyslete si vidět a představte si prostě jakýkoliv portál, napíšete hezký popis projektu, vysvětlíte, co děláte, natočíte si to video a spočítáte si peníze, tak aby vám to vyšlo, aby jste nebyli trafní nevodněná, abyste, i když vyberete ty peníze, mohli tu věc realizovat a neskončili prostě v nějaké nevšímní situaci. Vymyslíte si, komu o tom budete říkat, a udělat si nějaký plán, takže byste se chtěli dostat do časopisu, tak ten můžu být u závěrku. Tak víte, jako vlastně pitomí poučky, ale docela lidi fungují, to možná tady autoři budou mít učící. A potom jakoby nevykladnout potom, co ten projekt veřejný. Prostě na tom pořád práce. A to je všechno. To jsou čísla z limitu. 2 roky, 700 projektů, 30 milionů. A furt nemám auto. Tak jo, já vám hrozně děkuju, jestli máte nějaký otázky teď, nebo jestli chcete nějaký na piknik. Určitě. Jste se o tom nebavili, ale nějak jako v rámci roku, jak je to rozdělené, když jsou nějaké statistiky ohledně úspěšnosti. Jo, super. To byla jedna z věcí, kterou jsem chtěla zapomenout a zapomněla jsem na ní. A kdy dělat ten projekt? Tak my vlastně zatím jediný data, který máme jako ty 2 roky, vlastně když se to vrátilo, jsou Vánoce. Vánoční svátky a pár dnů po Silvestru jsou hrozně špatný. Ale zároveň třeba před Vánocema, ne, před Vánocema to jsou lidi zvyklí utrácet. Takže vy můžete třeba těma 45 dnama jakoby překrýt si Vánoce a moc se s toho nestresovat. Jo, takže zatím Vánoce byl jediný čas, kdy se nám opakovaně prostě každý ten rok prostě snížili na webu a přišlo už ty projekty a to trochu odnášejí. Jinak třeba léto jsme měli oni nejsilnější v celém roce. Takže a třeba přispívání, což vyplývá ze statistiky, co jsem koukala, myslím si, i na startovači, i na Kickstarteru, tak nejvíc lidi přispívají na středu.
já možná, jestli ještě není žádný dotaz, tak předám slovo Jonášovi, který vám řekne o papapek. Tak já jsem rozumím Jonáš Hrza, jsem otcem projektu ve společnosti HitHit, jsem kolega Jony Steinové a svojí prezentaci bych rád zahájil videem, která je podporovaná skladbou Entertainer a doufám, že ji slyšíte. Tak, teď si vzít skvělý počítače. Z toho stejného. Prezentaci, kterou jsem si pro vás připravil, se jmenuje 7 věcí ze šílení při crowdfundingové kampani. Vychází čistě z mých zkušeností s crowdfundingem, ještě v době. Marti, dostaň tam zpátky do toho počítače. Já už na produkce, tak už je to lepší. Takže moje prezentace vychází čistě z mých osobních zkušeností, které jsem učinil s crowdfundingem, konkrétně s HitHitem před rokem, když jsem ještě pro HitHit nepracoval. V předešlé prezentaci mojí kolegyně jste se dozvěděli spoustu užitečných informací o tom, jak na to, co dělat, co nedělat a takhle. A moje prezentace bude spíše o takovém krátkém příběhu a o věcech, které rozhodně nedělat. O věce, které pokud se vám stanou, tak vás přivedou k menšímu či většímu šílenství. Tak. To je třeba věc, která vás docela přivede k šílenství. Myslíte, že to bude fungovat? Tak možná už jo. Tak možná to asi. Já myslím, že jste mačkal špatným směrem ten... Náš projekt se jmenoval Pracovna v parku, to krátké propagační video patřilo k němu a tento projekt jsem realizoval se svojí slečnou a s našimi přáteli ze sdílené pracovní kanceláře a kavárny Pracovna v Praze na Žižkově. Takhle to vypadá. A jak říkala Jana, tak
taková naprosto zásadní věc pro ten projekt, aby se rozjel, tak nějaká jako medializace, to, aby o něm bylo slyšet. Což jsme se snažili udělat co nejlépe. A média o nás skutečně napsala, ale ten náš jako první problém, ten náš první problém byl ten, že sice tam bylo spoustu článků o nás, byli jsme v Hospodářských novinách, v Lidovkách, byli jsme na TV Prima, v Českém rozhlase, prakticky všude se o nás psalo. Ale v těch všech článcích byla pouze informace o tom, že jako ten projekt bude a že to je strašně skvělý. Ale už nikde jako nebyla informace o tom, když nám nepřispějete, tak to nebude. Věc číslo dvě. Říká se, že jet na vodu se svojí partnerkou nebo partnerem. Dneska je to proklete. Tak je taková poměrně jako veliká zkouška partnerství. Dělat crowdfunding s vaší přítelkyní nebo přítelem je, myslím, dvojnásobná zkouška partnerství. V našem projektu byly celkem čtyři různě propojené páry. V kampani přežili pouze tři z nich. Jeden se rozešel, už teda zase jsou spolu. A všechno je dobrý, ale bylo to vlastně poměrně náročné. Takže když za mnou moje Péťa přišla s tím, že budeme dělat společný partnerský projekt, tak jsem si říkal, skvělý, budeme spolu trávit čas, vytvářet něco společně a budeme to dělat s našimi kamarádama, takže budeme chodit na pivo, budeme točit to video a sledovat, jak to roste, ta zelená čára, ty peníze, bude to hrozná sranda, hrozný dobrodružství. Tak jsem sice měl pravdu, bylo to velký dobrodružství, ale nečekali jsme, jak moc velký to bude dobrodružství. Že opravdu ta crowdfundingová kampaň je věc, kterou musíte dělat jako na full time. A velice obtížně se dělá, pokud máte dalších pět různých projektů. Opravdu to jako není věc, ke které si večer sednete a nějak to jako splácáte. No. Takže z toho důvodu jsme potom tu kampaň museli dělat jako v našich stávajících pracích, na naší dovolené, na Moravě, ve Vinném sklíku, v dešti u garáže. Pořád jsme museli jako někde něco klikat, fotit se na hlavě, splát se přitom a pořád to dávat na Facebook. Třetí takový bod se jmenuje, co je to za pitomost. Tady tu věc jsme slyšeli od spousty lidí, což jsme nějakým způsobem čekali, že se určitě musí najít spoustu lidí, kterým pracovna v parku přijde jako hloupost. Ale vlastně jsme nečekali, že jich bude tolik a že jako budou až takhle zlí na nás. Takže potom se na našem Facebooku začaly objevovat takové různý věci, jako že jsme třeba mladí socialisté, kteří nikdy jako nepracovali, nebo že jsme tajní zaměstnanci jakéhosi korporátu a chceme v výběrových zásadech udělat nějaký prostě obrovský open office, nebo že jsme plácači evropských fondů a veřejných dotací. A bylo toho vlastně poměrně hodně. A já třeba osobně jsem si z toho jako vzal to, že taková věc se mi může stát a stává jako v každém jako mém projektu, že se prostě najde skupina lidí, která sama jako nemá na to, aby něco jako vytvořila a prostě se jim to vaše věc jako nebude líbit, budou do toho kérovat. A myslím si, že to je normální, běžný a myslím si, že to je zdravá součást každého jako projektu, protože vždycky se najde někdo, komu se to nelíbí a člověk se z toho prostě nemůže zbláznit. Čtvrtá věc, v rámci s... ano. Mě by se jmenilo, jestli jste si našli nějaký systém, jak jste s tím pracovali, jestli jste to ignorovali, mazali, odpovídali na to, využívali to dál v té kampani? No, neměli jsme ten systém úplně jako jednotný. Snažili jsme se nejdřív těm lidem jako odpovídat, s těm, který jako byli aspoň průměrně inteligentní. Kteří jako nebyli vůbec inteligentní, tak jsme na to vůbec nereagovali. A jako obecně se říká v PR, že je jako lepší na to nereagovat nebo reagovat, než to mazat, že to ty lidi většinou ještě více jako vyděsí. No. A jsme jako přemýšleli o tom, že bychom toho využili. Dokonce vzniklo takové jedno video, kde sedíme u stolu a teď jako čteme ty jako hejty, jako který jako psali o nás po vzoru jednoho amerického formátu. Ale nakonec to video nebylo zase tak všichni, jak jsme si mysleli, takže jsme to jako pověřili. Každopádně, problém číslo 4 byl sponzor. Je velice příjemné, pokud už si předem dohodnete, že vám na vaší crowdfundingovou kampaň přispěje, že mu vyrobíte nějakou odměnu, třeba firmní večírek, nebo že celá firmu obléknete do vašich designových skvělých ponožek, které jste se rozhodl vyrábět. Ale v našem případě jsme to bohužel měli zakázáno to řešit před kampaní, protože ten náš projekt byl přes nadaci Vodafone a ta nám to neumožnila. Proto jsme to vlastně řešili až za 5.12 při kampani
a volat někomu jako v létě do letního korporátu, opravdu to nemůžu někomu doporučit. Nakonec se nám teda podařilo, taková příjemná repetice, že nás podpořil Microsoft, takže CZ, že nám nějaký peníze dali, ale jako bylo to hodně na poslední chvíli. S tím souvisí i změny, které jsme potřebovali dělat na našem profilu. Když děláte crowdfunding, tak se vám pravděpodobně stane, že zjistíte, že nějaká odměna je třeba úplně špatná, že někoho nikdo nestojí, anebo že vám třeba děkuju moc. Že vám nějaký kamarád vymyslí nějakou úplně skvělou odměnu, která vás jako vůbec nenapadla, anebo že si třeba uvědomíte, tyjo, já tam nemám nic za 20 000 pro nějakou firmu a potřebujete to změnit. Což samozřejmě jde, je to možné, ale musíte myslet jako na to, že nám jako tuto jako nějakou chvilku trvá to zprocesovat a my víme to udělat prostě za 3 hodiny. Občas jo, ale občas se může stát, že to prostě taky trvá pár dní, nebo se tam protlačí nějaká změna. Což teď rezolutně říká Jana, že ne, že to je 23 hodin. Ale i v situaci, kdy vám řekne Microsoft, dáme vám těch 30 tisíc, jenom když nám ukážete print screen toho, jak tam pro nás máte tu jako odměnu ideálně jako dneska odpo, tak je to prostě stres trošku. No, vrcholem takového naše šílenství vlastně byla ta samotná jako realizace, že my jsme se rozhodli, že jako aby to mělo smysl postavit takový parkový jako příjemný office, tak to musí být jako ideálně hned po skončení kampaně. Protože ta kampaň končila někdy ke konci srpna, tak jsme si říkali, ať si to ty lidi užijou co nejdýl, vrhneme se na to i hned, jakmile ty peníze dostaneme, tak objednáváme dřevo, dílnu a všechno a pouštíme se do toho. Tak jsme se do toho pustili, stavili jsme to v takovém doku Libenského ostrova v Praze a bylo to poměrně náročné. Někteří z nás nespali třeba 3 noci, aby stihli ten termín, kdy měla být pracovna v parku zveřejněna. A nakonec to dopadlo tak, nevím, jestli to úplně vidět, že tady vlastně chybí ještě druhá část té podlahy, kluzy z toho čují ty latě, ty plochy jsou poměrně ostré a takhle. Takže tím jsme trávili tu poslední noc předtím, než měla být ta tisková konference o tom zveřejnění. A tady na těch fotkách vidíte, jak 15 minut po zahájení té tiskové konference tam teprve tu pracovně neseme. A ta česká tisková komora tam stojí s foťákama a fotí si to a že se to hrozně líbí. A to ještě ale bohužel jako není konec. To, že jsme 3 dny jako nespali a pracovali jsme na tom, tak ještě mělo pro mě osobně jako nepříjemnou dohodu. Že jsme potom měli večírek, který už vidíte, to je počátek, který byl velice podařený. V rámci toho jsem dával do éteru rozhovor pro Český rozhlas a pak už jsem si říkal, dobrý, už se můžu teda požrát, když teda jako se to končilo. A tak v tu chvíli mi volá produkční z České televize, jestli bychom zítra v 6 hodin mohli přijít do Rýbnových sadů a tam udělat přímý vstup do Dobrého rána. Tak v tu chvíli jsem ucítil takové podivné mrazení v břiše a něco mi říkalo, že to úplně nevyjde. Ale bylo to, ve kterou jsem nemohl odmítnout. Prostě přímý přenos České televize, tak jsem řekl, samozřejmě, my se na to připravíme, vyjde to, popne to. No, takže jsem dotáhl tomu svou partnerku v pravý čas. Nařídil jsem si 4 budíky, nachystal jsem si tam tu košili, ještě jsem si boty čistil a všechno. Jdem spát, je ráno, 11 hodin. Volá mi produkční z České televize, že už 2 hodiny tam je nastoupený štáb v parku a že kde teda jsme. My jsme bydleli tenkrát na Letné, takže jsme tam nemohli úplně přejet. Takže dneska už mi to přijde jako vtipná historka, ale můžu vám říct, že před tím rokem teda mi to vůbec vtipný nepřišlo a že jsem moc nevěděl, co tu paní mám říct. Ale prý se to občas stává, že jim takhle někdo vypadne a že jim přijde tak tam místo, nás by si pustili počasí. Takže z toho byla taková moje jako rada. Počkejte s realizací vašeho projektu aspoň týden po skončení kampaně, abyste se trošku schopili, probrali, stihli se vyspat a tak dál a tak dál. 7. věc, to už vrcholo té mojí pyramidy, je vlastně ta samotná kampaň, která pro nás vrcholila velice divoce a ještě 2 hodiny před skončením nám chybilo skoro 10 tisíc. Což pro nás byl problém, protože v naší smlouvě s Vodafonem jsme měli to, že si tam nemůžeme poslat sami vyšší částku, než tuším 10%. Jako bylo to rozhodně málo, jakože že bychom to stejně jako nezvládli, nevím, jak je to teď, ale před rokem to bylo součástí smlouvy. No, takže jsme se tak jako, jsme se tím vařili v kuchyni, dívali jsme se na tu čáru,
a už se tam jako objevaly mezi náma na Skype s těma dalšíma dvěma takový kverulantský myšlenky, jako jestli mi to nevybere, to nebudeme muset udělat. Chceme to vůbec dělat. A poslední 15 minuta ta čára nějakým způsobem zázračně se posunula, protože jistý nejmenovaný slavný fotograf nám všechny ty peníze poslal. Takže to byl takový jako happy end, který vás může pozbudit, když už jste zoufalí a o své letní dovolené pracujete a v posledních hodinách postujete trapná emocionální videa, která mají se kterého rozesmutně. Takže to bylo vlastně happy end, pracovna v parku se postavila se v Brýbrových sadech, tam jde stát. Letos se s tím můžete setkat na Pražské Letné. Tu lokalitu jsme museli trošku změnit z různých důvodů, to je ještě jako další příběh, takže nestojí úplně na trávě, ale stojí takového velice příjemného baru, který je tam přímo pod tím kivadlem, kde si dáte klub mate a k nám si můžete jít s novinkem pracovat. A je to paráda, ale to tady se jmenuje Pracovna v parku, pracovna v postavě. Tímto vám děkuji za pozornost, doufám, že si z toho někdo vezme ponaučení z těch sedmišílených záležitostí. A pokud byste chtěli, aby vaše osobní kampaň nebyla tak šílená, tak rozhodně mě kontaktujte, já se s vámi na cihlu, dáme si kafe a můžeme probrat tu celou věc od A až do Z a naplánovat to tak, aby to rozhodně vyšlo. Děkuji vám moc. Ahoj, já se jmenuji Lenka, Lenka Holubová a mám zkušenosti s Kickstarterem, tak vám tady o tom něco řeknu. Dělali jsme to, je to už vlastně rok a ještě teď s tím máme problémy. Takže nebudu moc mluvit obecně, protože Jemča to docela hezky zhrnula takové ty obecné rady, takže se toho jenom tak jako jednoduše dotknu, co je třeba specifické pro ten Kickstarter a spíš vám taky řeknu nějaké naše fakaty. Ty všechny hodně zajímají. Tak, a proč jsem tady teda konkrétně já? Já jsem pracovala v firmě CGE, která měla deskové hry a jednu z těch her jsme chtěli dát na Kickstarteru. Na Kickstarter nebyli jsme si jistí, vlastně vůbec jestli jako chceme, nechceme. My jsme ty peníze na to měli, a takže jsme se neschovávali do toho, že jsme jako nevolí nemohá firma bez peněz, která na to nic jako nemá. A já jsem tam dělala to na marketing a protože se jako řeklo, že to je vlastně jako marketingová věc, tak to budu dělat i já. Takže to na mě jako spadlo a vlastně přišel šéf a říkal, že by to chtěl zkusit za 3 týdny, jestli bych to teda mohla udělat. A tak já jsem to teda udělala, no. A vyšťavila jsem všechny své přátelí, kamarádku Šanotu, která dělala veškerou grafiku a nespala se mnou většinu té doby. A takhle to vlastně vypadalo, byla to desková hra. Ve skutečnosti to byla výroční edice deskové hry, kterou jsme předtím udělali. Takže my jsme ani nedělali nic nového, peníze jsme tam jako na to měli. A jenom jsme to prostě tam jako chtěli šoupnout, aby jsme si to ve skutečnosti vyzkoušeli, jako dobré, jestli je to dobrý koncept pro to ty hry takhle dál vydávat. Dopadlo to docela dobře. Chtěli jsme 20 000 dolarů, vybrali jsme 247 000 dolarů. 247 000 dolarů, ano. Tak to je asi 6 milionů korun a bylo to úplně šílený, tak vám to o tom teďka trochu řeknu. Co ten Kickstarter není, a je to stejně jak s tím hitem, jako není to charita. A u Kickstarteru to platí vlastně dvojnásob, tam jako s nějakým projektem, který kde doufáte, že se lidem líbíte a spoléháte se na lokální komunitu, tak je to třeba v Česku jde, tak na Kickstarteru to fakt nejde. Tady vlastně tady docela zajímavá poznámka prostě o tom, že ti lidi vám nedají nic zadarmo, obzvlášť ne na Kickstarteru. Tam jako jedou hodně biznisově a těch lidí, kteří si ty projekty projíždí a hledají něco zajímavého, je tam vlastně mnohem víc než na tom kreditu. Ale existují výjimky. Pokud jste tak strašně super, že vymyslíte něco jako robotické nohy pro všechny nemocné psy, nebo chcete doručit prostě pizzu na pulto, a nebo prostě vymyslíte něco echt vtipného, tak vám to jako může být a můžete jako dostat mraky peněz vlastně, aniž byste museli mít něco jako hrozně komoditně zaměřeného. No. Takže třeba tady jako tohle jsou projekty z minulého roku, doručení pici do vesmíru a jako kostýmy lidský pro nemocného chlapečka. A možná jste slyšeli o bramborovém salátu, který vybral 40 000 dolarů, myslím, na to, že prostě si týpek chtěl doma udělat bramborový salát a cílová částka byla 10 dolarů.
jako brambor, ale potom, poté, co jako ten bramborový salát poslal takový úspěch a ten pán vlastně vydal recepty na různé bramborové saláty, tak se objevilo asi dalších jako 10 projektů na bramborové saláty v nějakých států a už samozřejmě žádný neuspěl. Jo? Takže pokud budete jako extra originální nebo budete mít něco jako úplně super cool a něco, nebo něco fakt bláznivého, tak můžete jako uspět. No ale co si budeme říkat, vy to prostě nemáte. A my jsme to taky neměli, že jo? A tak jak je teda možný, že jsme jako uspěli vlastně s obyčejným produktem, s obyčejnou deskovkou. No, surprise, surprise, proto ta komunita asi. Tak říká Janča, ty lidi jsou hrozně důležití a je dobrý prostě do té komunity proniknout dřív, než prostě s něčím vůbec začnete. My jsme měli obrovskou výhodu, my jsme všechny ty zákazníky měli. Ty lidi po celém světě si ty naše deskovky kupovali a my jsme se na ně vlastně spoléhali. My jsme jim to dali vědět nějakým způsobem dřív na Facebooku, na Twitteru, že se do toho asi budeme pouštět, ale jak asi moc dřív to mohlo být, když za mnou přišli 3 týdny před tou kampaní. Takže jsme na to měli nějakou dobu zaktivizovat tu komunitu a to je hlavně jediný to, co můžu doporučit, abyste tu komunitu si nějakou našli, určitě tam jako je, a pracovali s ní vůbec předtím, než jako na ten Kickstarter budete. Tím, že se rozhodnete i na Kickstarter, tak to znamená, že asi máte nějaký produkt, který má smysl pro celý svět, jinak to nebo nechyte vůbec. A proto i ta komunita bude pravděpodobně velká. A budete muset najít způsob, jak do ní proniknout ještě předtím, než se vůbec do něčeho takového pustíte. Tak, můžu toho teda jít. Janča něco jako říkala, já to spíš jako doplním. Samozřejmě ty prachy jsou super, ten Kickstarter tím, že to globální, tak teďka vydali nějaké čísla, že tam jako proteče víc než $1000 za minutu. Takže pokud máte nějaký globální produkt, tak tam jít, tak to je jako Kickstarter. Můžete kolem toho udělat obrovský pás a to, co říká Jana, jako platí dvojnásob tady, že si můžete ověřit, jestli ten trh o ten váš produkt vlastně vůbec stojí. Jo, i když to nevyberete, tak jako můžete třeba, já nevím, přijít potom za investorem a říct, hele, jako my jsme to zase nevybrali, těch $40,000 nebo $50,000, ale vybrali jsme 30. A jako jde vidět, že ti lidi jako měli o ten náš produkt zájem, chceme to nějak jako poupravit, ale prostě jako lidi to chtějí. Takže proof of concept a určitě zase zpátky sbírat ten feedback, co by chtěli jako změnit, jak to vylepšit a tak podobně. Takže není to jenom o těch prachách a nám se to vlastně taky osvědčilo, protože jsme tam potom změnili spoustu dalších věcí ještě v týře. No a proč do toho nejít, když se na nějakém budete rozmýšlet, jestli to stojí za to nebo ne, tak můžete přijít o spoustu peněz tím, že do toho věnujete hrozně moc času. Můžu se vám rozpadnout vztahy. My jsme se tam vraždili v týmu potom, já jsem pak jako odešla po pár měsících, protože to bylo otřesný. A ještě jako jedna důležitá věc. Neexistuje žádná záruka, že ten váš nápad, pokud je nějaký revoluční, vám nikdo neukradne, jako v Číně třeba. Tam přijdete s něčím strašně super a v Číně to prostě do 2 měsíců jako okopírují. Takže tam jako žádná záruka tam prostě není. A s tím byste měli jako počítat, že nějaké NDAčka nebo tak prostě neexistuje. No, ale pokud si teda řeknete hurej, jdu do toho, tak co vlastně k tomu potřebujete? Bavili jsme se tady o tom, že ty příběhy jakoby fungují. Je hodně těžký najít nějaký příběh za 23. tiskárnou, která je na Kickstarteru. Já si to uvědomuji, že ne každý projekt ten příběh jako bude mít. My jsme ho taky jako bůh ví, jaký neměli, ale vždycky je to dobrý, pokud tam dokážete aspoň něco jako napasovat. Takže zkuste zapřemýšlet. S tím videem na Kickstarteru je to, že asi 50% projektů, které mají video, jsou úspěšní a bez videa je to asi 30%. Takže pohrajte si s tím videem, nachystejte nějakou super cool grafiku. Vyberte si dobře tým. Data ukazují na Kickstarteru, že pokud máte v týmu 4 a víc lidí, tak máte 138% vyšší šanci, že váš projekt uspěje. My jsme to dělali v 5 lidech a pořád to jako bylo hrozný peklo. Takže jako já bych doporučila takových 7-8 lidí. A 6 nebo 6, no. A poslední mám tady vlastně, že potřebujete parťáka, protože pokud nemáte teda založenou firmu v zahraničí, tak my jsme třeba pracovali s člověkem, který firmu v zahraničí měl, my jsme mu museli důvěřovat. A byl to strašný fail, protože my jsme třeba potřebovali udělat nějakou změnu, ty kampani nebo update. On třeba spal většinou té doby, protože to byl Američan.
takže jsme jako ho budili a on tam budil nás a prudil a bylo to jako fakt hrozný. Jo, a takže doporučoval bych možná si najít někoho, kde je stejný časový pás, nebo vlastně už podpohodobně. To ten 9 hodin někdy rozdíl byl fakt jako. No a vy to teda tohle všechno jako máte a co teda dál s tím produktem, jste si jako našli ty lidi, kteří vám to jako udělají a teď jako byste tomu měli jít trošku naproti. Já bych vám tady ráda řekla, jako teď ty projekty vlastně pro ten Kickstarter určitý smysl mají, který nemají. Jinak je to hrozně malý, tak vám to řeknu, že jako tývo věcí je tam jako z hudby, filmu, video a o dost vím třeba z technologie a tak dále. To jsou data z Kickstarteru za 2014. To znamená, že pokud budete chtít další CDčko, tak se na to Kickstarteru pravděpodobně jako dost ztratíte. Takže stejně tak jako s filmem s hudbama. Co fakt frčí a funguje na Kickstarteru, tak jsou technologie, na rozdíl právě od Hibitu, protože to už má nějaký globální potenciál. A jako třeba vím, že i když ty 3D tiskám, jak jsem tady říkala, nemá žádný příběh a tak, tak jich tam už asi, já nevím, 200 a všechny byly zatím zafinancovány. Takže pokud máte nějaký technologický projekt, tak do toho určitě běžte. No, a teď jako můžu mluvit trošku konkrétně o tom, jak jsme tam dělali my, co se dělali dost punkově. A tak bych vám chtěla říct, až to tak nikdy, ale nikdy nedělali. A nechejte si rozhodně víc času, než 3 týdny, protože nejenom, že nespíte během celé té kampaně, ale nespíte ty 3 týdny potom, předtím, ani 3 týdny poté. A jak jsem říkala, dělali jsme to v 5 lidech. Cílová částka byla 20 tisíc a my jsme ji vybrali za 3 hodiny. Takže si představte, že prostě chcete 20 tisíc, máte naplánovanou tu kampaň, který ti pozbuzujete, že už jsme v půlce, super. A ty updaty vás byly naplánovaný a prostě všechno jde do háje, během 3 hodin. Takže co já... Mluví to. Jo? Takže jako, já vám tady jako můžu předat, co dělat, když budete jako fakt brutálně úspěšní. To je jediný, jako co vím, protože jako... jako já vám fakt nemůžu říkat, jako co dělat v půlce kampaně, abyste to dotáhli, protože já jako nemám prostě šajný vůbec, jako, co dělat, abyste jako nahnali ty lidi. Takže jsme jako splnili 3 hodiny, vybrali jsme 6 milionů korun, bylo tam 2000 komentářů, ty kampaně. Takže jsme museli vyčlenit člověka, který full-timeově zpravoval komentáře a měli jsme teda víc než 2000 backrů, těch přispěvatelů. Když tohle řeknu někde, tak všichni říkají, to je fakt hustý, takže jste strašně úspěšní a muselo vás to hrozně nakopnout. A já si říkám, tak určitě. No, a teď vlastně, pojďme si teda říct, jako co se dělo během těch tří hodin. Jsme to tam krásně jako nasadili po těch 3 týdnech, takže jsme měli úplně odporný video, prostě za 3 týdny, kde vám jako udělá superku video jako s hrou, která neexistuje. Takže to prostě odporný video, texty, které jsme vlastně neměli zprůklidovaný, jsme měli mega chyb, úplně peklo. Pak jsme prostě měli pledge levely, který nikdo nechtěl. To jsou třeba, jako jsme tam měli, když třeba přijedu za náma se podívat jako do Brna, tak víc se do Brna, nikdo nepřijede, prostě podívat. Prostě jako bylo to fakt peklo, úplně punkově, jediný, co bylo hezký, to jsou i grafika, protože se dítáš na motopy. A prostě během těch 3 hodin, stejně jako veškerá ta příprava byla úplně jako pryč, prostě v čudu, takže já jsem tu grafiku, kde bylo napsané, že už jsme v půlce nebo ještě 30%, taky mohla zahodit. A teď jako jsme měli prostě asi jako další 2 hodiny na to si se rozhodnout, co jako budeme dělat, protože třeba s tiskárnou jsme měli domluvené, že jako když to vybereme, tak to bude nějakých třeba 300 krabic. A oni říkali, jo, tak to je dobrý, to vám jako do října, prostě nachystáme, vytiskneme, můžete posílat. A teď jako těch 300 krabic jsme prostě věděli, že jsme jako dali za 3 hodiny a že jako asi to nebudeme stíhat, že by to jako ta tiskárna, prostě my se všechno se chlubili, že děláme v Česku, že z Číny prostě nic nemáme. A tak jsme jako volali do ty tiskárny, že je to možná nové 300 a možná by třeba 500. A oni říkají, 500? Dobrý, jako to ještě to nějak jako dáme. A pak jsme volali jako další den. A říkali jsme, no my už máme těch 500, my si myslíme, že to možná bude jako 3000. A oni jako, že jestli jsme se nezbláznili, že mají prostě jako jiný klienty, že jsme tam jako kapka v moři a naraz si přijde, že prostě potřebuje 3000 krev. Takže jako no way.
A teď jako řekněte to těm lidem, kteří vám tam jako dělou ty peníze, protože je prostě nechtěli ty peníze. Jakože peklo. Takže jako buďte fakt připravení na to, že se může stát, že budete tak strašně úspěšní, že už to prostě nebudete chtít jako. A teď to, jako stopněte to, ten Kickstarter, prostě podvodný. Takže my jsme začali vymýšlet jako, co jim teda nabídneme ještě dál, nebo jak ji přidáme jako ty pledge levely, že jako dostanou teda tak tuhle hru a ještě jako nějaké naše staré hry, že bychom jim to tam jako přišel úplně, prostě ty už teda ty, co už máme jako vyrobené. No a bylo to jako fakt jako hrozný peklo a věděli jsme, že teda co existuje a jako čím měli jsme naplánovaný, bylo pár těch stretch goalů. No to znamená, splníte ten plán a když splníte na plán, tak jim něco dáte navíc. My jsme měli naplánovaný, že třeba místo plastových kostiček v té hře jim dáme jako skleněné kostičky nebo že dáme jako lepší figurku. A ty stretch goaly jsme měli jako tři, protože jsme si říkali, že když to bude fakt dobře, tak jako, tak tohle bychom jako chtěli splnit a ty stretch goaly byly asi do 80 000 dolarů nachystaný. A to jsme splnili hned další den. Takže my jsme tam nasazili ty stretch goaly a teď jako, my jsme to měli docela dobře spočítaný, ale ve chvíli, kdy ty lidi prostě začali dožadovat dalších věcí, že nám tam jako si budou peníze jako pro nic za nic, protože my pro ně nemáme žádný další stretch goaly, tak jsme začali jako dost bláznit a fakt vymýšlet jako, zpětně vím, že jsou to jako kraviny, fakt jako, že chceme strašně víc tříst a vlastně každý nápad jako jsme slíbili, že zrealizujeme. A byli jsme úplně tady. No a ti lidi, jako, když na ty vaše stretch goaly reagují a jak nejsou promyšlený, tak některé si stretch goaly jsou jako lepší, slabší, jo, a nikdy nenabídnete všem to, co chcou, a my jsme se to snažili. A ti lidi vás buď nenávidí nebo milují, na těch startů neexistuje nic jiného. Si myslíte, že vás třeba tak jak lidi to pokývají. Ne. Na těch státu vás buď milují nebo nenávidí. A stejně to je s těma stretch goalama a tam obzvlášť. My jsme třeba říkali, že bychom udělali jako komiks s těma postavičkama z té hry. A oni nám jako napsali, že jsme úplně idioti, že prostě nám jako nedávají peníze na to, aby jsme napsali komiks. Problém je, že ti lidi u těch stretch goalů nechápou, že i když máte těch peněz jako víc, že je to pořád jako předobjednávka té hry. Oni měli pocit, že když my jsme splnili ten plán, tak jim vlastně vyrobíme ty hry a všechno nad plán nám jde jako do kapsy. Což je nesmysl, protože jsou to prostě další a další předobjednávky. Ale oni měli pocit, že jako my teď už máme jako vlastně nad plán nějakých 100 000 dolarů a ty jako s tím asi budeme jako nevím co. Ale ve skutečnosti to mělo jít samozřejmě do té výroby. A oni tomu prostě vůbec nerozumějí, jsou jako nechápaví a jsou jako dost hloupí ty lidi. Takže my jsme se jim to, snažili vysvětlit, reagovat na ty tisíce těch komentářů, ale pak jsme to vzdali a řekli jsme si, že to prostě naslibujeme, že to nějak vyrobíme a že už to prostě nikdy dát nebudeme ten Kickstarter, takže to jako uděláme. Tady mám jako pár komentářů, jo, že to je jako prostě na hůpačce a jako dobrý a špatný komentář, to se vám stane, ale tyhle komentáře jsou vždycky ty dva pohledy jsou jako od jednoho člověka, jo? To znamená jako, dobrý stretch goal, jakože skleněný kostičky, super, jakože miluje nás, a pak byl jako komiks, a jakože nás prostě nenávidí. Takže takhle jako, to tam bylo jako pořád, a ti lidi jako nakládali. No a pak ten milosrdný konec prostě přišel, kdy už jsme si byli, že uděláme aplikaci. Takže my jsme jako momentálně je ta firma ve fázi, kdy vyvíjí aplikaci podle hry, která byla na Kickstarteru, protože to prostě slíbili, když bude 220 000 dolarů, což prostě nesmysl, tak ono nikdy nestane a samozřejmě jako to stalo. A my jsme seděli ten poslední den a říkali jsme si, pan bože, prostě to se nesmí stát, jako prostě, no a stalo se to samozřejmě. Takže skončilo to martyrium, jako nikdo nespal, všichni už nenáviděli. A ježišmarja, vás tady úplně dohlopinu, že? No, to nevadí, ale tak jako prach jsme brali. Skončilo to prostě. A teprve pak začalo to právě peklo. Protože ta tiska mi nám říká, že jsme se úplně zbláznili, takže jsme začali hledat další dodavatele, to se potom jako nějak podařilo, protože jsme na jim řekli, že to samozřejmě jako odebereme, protože jsme věděli, že to musíme odebrat, ale začali jsme prostě čachrovat s tím datem dodání. Lidi nás začali nenávidět ještě trošku víc, jako když zjistili, že vlastně ten říjen se úplně nepodaří. A pak se nepodařil na Vánoce, to jsme jim taky slíbili. A tak dál. A teďka máme co? Červenec. A ještě doteď lidi píšou, že jim třeba přišla poškozená krabice.
nebo že prostě chyběly komponenty, nebo že jim přišlo tričko jiné velikosti. To vám taky doporučuji, nikdy nedávajte do těch odměn věci, které nejsou univerzální, protože pak se stane, že pánovi z XXXL z New Yorku pošlete S-ko dámské a prostě musí to jako řešit na 100krát. Takže jako my ty peníze, co jsme měli třeba vyčleněné na to poštovné, tak jsme naraz prostě museli jako hrozně moc alokovat ty zdroje a vlastně jsme na to, myslím si, že nakonec možná doplatili nějakým způsobem. Jo, takže univerzální odměny, na to si dejte pozor. Ty třeba kluci, co dělali, co vybrali 30 milionů korun na těch startů, co dělali Kingdom Come, ty měli počítačovou hru, takže super, s doručením žádný problém. Ale jsou takový kluci, si vymysleli, že těm lidem budou posílat meče. Ale jako až to všechno skončilo, až to zjistili, tak pak vlastně došlo, že možná některé země nepovolují posílat zbraně. Takže lidi se zaplatili meče a díky a oni prostě zjistili, že jim to jako nepošlo. Jo? Že prostě jako, jako no way. Nebo nám se stalo, že se potom naslibovali, že uděláme dřevěnou krabici a že do Brazílie nesmíte posílat dřevo. Musíte vydat nějaký certifikát o tom, jako z jakého to pochází stromu a že to jako šetrně pokácený a tak. Takže prostě nepřidělávejte si problémy, když do toho jdete, tak tam dejte univerzální odměny. Ideální, když nemáte fyzický produkt, to je prostě nejlepší věc na světě. A nebo máte prostě tady věc jako v parku boží, jo? Nemusíte tomu dodávat žádný latě. A jako, chce to fakt jako nervy, hrozně moc koulí. A času. Času a fakt jako dobrý tým, který vás podrží, protože že to bude fakt těžký. Ale jako, jestli do toho jdete, tak my se vybrali 6 milionů, takže nějak to jde. Otázka. Pro mě, že jsme pozvali někoho do Brna. Jo. No a nikdo nepřijel. My jsme, protože nám někdo říkal, že bychom vždycky měli mít jako nějaký hodně velký jako level pro nějakého úplného blázna, jako za třeba za 2000 dolarů. A pak jsem říkal, co jim jako nabídnu. A oni říkali, no to se nabízí to, že přijedou se na vás třeba podívat, jak pracujete a tak. No a tak my jsme tam dali jako za 2000 dolarů, jako v pohodě, jako, že si levenko zaplatí sám pán, nebo paní. A to nepřijel nikdo. Náček teda si. Jako kluci měli toho jednu místnost se třema stolama v Jundrově. Já jo, můžu ještě jednu věc, která tady jako nezazněla. Já si myslím, že hodně klíčová, mě to třeba mrzelo, kdybych to nevěděl a pak jsem zpětně. Jo. Já si myslím, že ty jsi říkala, že je potřeba mít komunitu, ale co jako třeba ty lidi nemusí vědět, je, že jako Vláďa Chvátil jako autor té hry je na něčem jako je IMDB, jo, nebo prostě jako nějaká databáze jako v horní stovce šestkrát a taky mimo jiné na druhém místě a že tu komunitu jako buduje třeba 12 let jako velmi osobně globálně. Jo. A to si myslím, že jako je hodně důvod toho, proč ta věc frčela je frčela, jo, protože... No, ale ono je to jako důležitý, jo, že to jako není o tom, že tady je víc lidí, co dělají deskovky, ale když by řekli, děláme deskovku, tak by se svět jako neposral, jo. Tam to jméno jako hrálo hrozně roli. Jo, jako my jsme prostě naše hry byly jako jsou dlouhodobě úspěšný a je jako zásluha, jako že máme jako fakt slavný autor. Ty hry jsou jako fakt boží, jo, to je jako druhá věc, ale... Je to jak Sid Meier prostě, no. Ano. Říkala, že je potřeboval hodně lidí a jako se budou tak má na starosti. Jo, to jsem říkala, jeden člověk jako na full time odpovídá na ty věci, pak druhý ten člověk, to byl ten Američan, který prostě spal většinou často, ale jako dělal věci taky. Pak jsem byla já, která prostě jsem jako jenom kopala do lidí, to bylo jako šílený. Pak byl grafik, pak byl člověk, co dělal jako to video, a potom jsme tam měli člověka, který to celý jako počítával, pořád přepočítal, to jak počítač, jako prostě jenom přepočítával. Co jako si můžeme dovolit a tak, jednal s těma partnerama, s těma dodavatelama, no a to je asi celý svět. Ale jako potřebovali bychom ještě třeba fakt jako, já nevím, asistentku, která by nám jako pomáhala, jako to nemusela třeba dělat já, a mohla jsem se spíš zaměřit na tu propagaci, protože jsme jako to spustili, a pak jsme říkali, je, tak to bychom asi někomu měli říct,
Takže se to jako, teprve pak jsme to začali jako řešit, protože já jsem do té doby jenom jako dělala kampaň a přitom jsem se měla starat o marketing a už se jako nebyl nikdo, kdo by to jako udělal za mě. Tak ještě dotaz. Mě by zajímalo, jak se to měli právě s tím mezinárodním poštovním, jestli jste to nějak zjišťovali předem, nebo dodávali nějakého dopravce, nebo prostě jste, takže to bez poštovného a potom třeba poslat to do Brazílie mohlo být dráž, než ta samotná hra. Ne, tak to bylo, ta hra byla fakt drahá. Ta hra stála si $100. No ale jako jo, to bylo taky peklo, protože my jsme samozřejmě, jako šéf říkal, tak to uděláme co nejlevněji. Tak se to udělalo co nejlevněji, když jsme brali takový ty fakt jako lame dopravci, kteří ti to jako hodí prostě na dveře a odjedou. A, takže prostě tím, že se šlo tady tou cestou, což jako mě úplně nevyhovovalo, ale nemohla jsem to ovlivnit, tak to byly prostě pošty, ty státní pošty a pracovali jsme hlavně s německou poštou, která potom to přes ty jako lokální pošty jako posílala. Bylo tam i třeba jako UPC do některých zemí, kde to jako moc nefungovalo jinak. A stálo to strašně moc času to domluvit přes co, s kým se bude spolupracovat, protože když posíláš jako 3 krabice do Brazílie, tak nikdo neudělá lepší cenu. Tak prostě. Já tam jako strašně moc problémů s tím bylo. Měli jsme, jako, ta postprodukce byla tak mnohem větší peklo a to rozesílání, než ta samozřejmě kampaně. Tak na jako upiva potom. Je. Tak jo, pokud Lenka vás úplně nenavnadila, tak můžeme pro nás to bude ještě horší. Protože nám se to nepodařilo vybrat. A když se podíváte, tak co si myslíte, že je špatně? Na první pohled, jako krom toho, že tam není těch 100% a ten bar tam není zelený celý. Já když tak ještě pošlu, tady mám vzorek, tak nevím, jak upadá. Moment zpět. My jsme zjistili vlastně v průběhu toho, že to naše hlavní sdělení je úplně špatně, protože když chcete dělat velice kvalitní peněženky nebo jakýkoliv produkt a první věc, kterou komunikujete, je odpad, tak ty lidi si úplně to neasociují úplně nejlíp. Kor, když ještě vlastně ty naše peněženky byly trošku dražší. Ale zpátky k tomu, proč jsem tady. Já si myslím, že to je taková trošku náhoda, protože čím já se živím, je digitální marketing, dělám to přes 4 roky, teďka s okolností spravuju tady trošku sociální média a Starkybu, a Zuzka mi napsala, že to potřebuju tak nějak doplnit tady, co se týče prezentátorů, a nemají tady nikoho, kdo by chtěl přednášet o tom, jak se jim to nepovedlo, tak jsem si říkal, že bych tomu zkusit. Dneska budu tak asi špatně mluvit, já jsem se vrátil vlastně dva dny zpátky z Kambodže a je to jedna vlastně z věcí, co mě hodně baví dělat, takže většinou v létě se zbavíme s nějakýma svýma známýma a jedeme do sociálního biznesu, kde měsíc spolu pořádáme vlastně workshopy pro ty lokální lidi a snažíme se jim nějakým způsobem pomoct. Hodně rád čtu, takže u toho pikniku bude úplně nejlepší, když se mnou někdo přijdete a řeknete mi, jakou máte rád knížku, proč máte rád. A strašně rád mám svůj přítelky. Takže, Asmo Charger je vlastně další velice skvělý příklad toho, kdy vlastně se ta kampaň nepovedla, ale po druhé vybrali vlastně 700% toho. Já vám vlastně na konci řeknu, jak se jim to povedlo. Abych nebyl tak negativní, tady budu hodně negativní, takže vlastně proč to dělat, je, tam nejsou žádný shortcut, vlastně, co si spousta lidí myslí, že vlastně přes jakoukoliv crowdfundingovou kampaň je strašně snadný ten cíl vlastně vybrat. Je to fakt tvrdá práce. Já to vezmu velice stručně, protože spousta věcí tady dneska už zazněla, takže řeknu nějaký naše fuck-upy, checklist a budu velice rád za diskuzi. Jak jsem se k tomu vůbec dostal, tak vlastně Jindra Fialka, který je vlastně jako řídí tu firmu, tak za mnou přišel, že nemá peníze, čas, tým a už se mu to jednou nepovedlo, takže tady ta další kampaň musí být úspěch, až začínáme za měsíc. Tak jsem nad tím tak jako přemýšlel, říkal jsem si, že po večerech nemám co dělat, tak jsem na to kývnul.
Ještě možná, proč jsme vybrali Indiegogo, tak Indiegogo jsme vybrali hlavně z toho důvodu, že jsme nechtěli celit na český trh. A druhá věc byla, že jsme tam našli relativně spoustu dobrých case studies nebo vlastně příkladů toho, jak uspěli další fashion designéři. Potom koukám, že ten link není vůbec vidět, tak je úplně skvělá vlastně knížka přímo od Indiegoga, která se jmenuje Field Guide. Já to tady ještě takhle můžu poslat v nějaké formě. A jsou tam vlastně veškeré best practices vodních, jako jak má být dlouhý video, proč má být to video takhle dlouhý, jaký mají být perky a tedy a tedy. Když jsme začali, tak to vypadalo prostě super, růžově, objevili jsme se prakticky ve všech médiích, co šlo. Co nebylo super, že vlastně po tom, co jsme to spustili a měli jsme samozřejmě domluvený lidi, nebo domluvený, spíše jsme přemluvili veškerý naše známí a donutili k tomu, aby si ty perky koupili, tak jsme zjistili, že vlastně oni si to nemůžou koupit. A to nebylo ani tak, no nebyla to vůbec naše chyba, prostě Indiegogo neakceptovalo ty platby za naše produkty, takže vlastně ten bus a obecně jakoby ty první dva dny, které jsou nejlepší pro to, aby ty lidi, nebo ten wow efekt jsme prostě prošli během těch prvních dvou dnů, protože jsme jenom skoro koupit. Co si pamatuju, tak vlastně Míša Šebestová mě psala, že na 50. pokusy to koupila a tolik lojálních lidí jsme bohužel neměli, takže tak, no. Jeden z typů je určitě iterujte po průběhu celé té kampaně. My jsme vlastně měnili úplně všechno, ať už co se týče videa, to jsme zkrátili rapidně, měnili se tam vůbec texty, perky se měnily, samozřejmě jsme tam měli perky, vy přijďte do Brna, do Prahy, my tady máme dílnu, provedeme vás a tedy, což jak říkala správně Lenka, tak vůbec nikdo nezajímalo. Dále jsme měli vlastně komentáře ve stylu a mohli byste to dělat bez kůže, protože je taky takový jako vtipný, že vlastně máme kůže, bereme kožený produkty, který předvážíme a lidi tak chtěli bez toho. Co jsme si vyzkoušeli a co vám můžu určitě nedoporučit, je externí agentura. Tratili jsme za to cca 70 tisíc. A já jsem byl hodně proti tomuto rozhodnutí, nicméně stalo se. A vlastně ve finále to nebylo nic jiného, než kdybyste si vzali jakýkoliv sociální médium, nasypali tam peníze a přivedli si ten traffic. Mě nedělá jako by nic jiného. To, co vy ještě přijdete, je horší, je, že vy přijdete vlastně o ty data. Vy nevíte, co to je za lidi, kteří vám tam dostali na tu stránku. Další taková zajímavá situace, co se stala, je, že vlastně zhruba týden před koncem té kampaně nás oslovil investor, že se mu to velice líbí, ale bude se tomu celý předělat, tak jsme se tak nějak jako spontánně nebo jsme se rozhodli, že vlastně se to teda upne. A týden vlastně před koncem kampaně se napsalo prostě na Facebook, na Twitter a všude možně, že to nesplníme, že nám je to hrozně líto a že kampaně jakoby končí. Co jsme se neuvědomili je, že na tom Indiegogu to nemůžete zavřít. Takže my jsme vlastně vydali jakoby tiskovou zprávu, že končíme, ale furt to běželo dál. Takže ta komunikace se nám úplně nepovedla v tomhletom směru. Já ty poučení úplně prolítnu, protože si myslím, že spousta z nich už tady zazněla. Před spuštěním, čemu já bych rozhodně věnoval velkou pozornost, je vůbec analýza toho trhu, jaký vlastně ty sociální média vy chcete použít, proč je chcete použít. Co se týče třeba jakoby těch dalších kampaní, tak spíš než tomu věnovat pozornost, který uspěli, tak ty proč neuspěli. Protože třeba mně osobně přijde, že z toho se člověk vezme mnohem víc. Potom bez té komunity to prostě nejde. My jsme tu komunitu neměli a nějaký sekundární cíl vlastně během toho, co jsme si slibovali, bylo, že vytvoříme komunitu. Nevytvoříte ji. Jako pokud tu komunitu nemáte, tak to nedělejte. To musíte prostě vytvořit předem. Iterace produktu. Dostali jsme dobrý feedback, že ty peněženky se jim nelíbějí. Takže to bylo zajímavé. Ten tým je strašně důležitý. Protože nám se vlastně poštěstilo to, že video jsme dostali ten večer před tím spuštěním kampaně, takže si dokážete představit, jaký změny jsme tam s tím mohli udělat. To video bylo velice špatný a
taky se nám z toho přihodilo to, že ten tým se skládal na poslední chvíli, že já jsem v tu dobu byl taky úplně v jiném časovém pásmu minus 6 hodin a další dvě slečny byly tuším plus 2-3 hodiny a Indra tady byl vlastně sám v Praze a nebylo to úplně nejlepší na tom Slovensku. Potom během té kampaně se doporučuji tak rozhodně komunikovat a komunikovat správně. My jsme měli to štěstí, že jsme měli vlastně native speakera, který se nám staral o ty stránky, což jako všem můžu vždy doporučit, pokud to budete mít na jakékoliv zahraniční platformě. Připravte se na nejhorší, což je ten případ vlastně těch plateb. Jako to si myslím, že nám hodně ublížilo a připravit se na to nejde. Ale počítejte vždycky, asi bych vám doporučil dělat si takové tři varianty. Jedna třeba Lenka, že vlastně všechno přestřelíte, bude to růžový. Pak jedna, že nebude vůbec nic fungovat. A pak je taková ta zlatá střední cesta, kterou byste asi rádi šli. Co se týče checklistu, tak si myslím, že je velice důležitá ta analýza, pokud máte komunitu, tak jestli je to dostatečně velká a hlavně, abyste měli nasmluvaný ty funders nebo vlastně ty vaše přispěvatele na ty první dva dny. A moje zkušenost, nebo i co jsem se tak bavil, je, že když vám to někdo slíbí, tak to stejně bude třeba tak 30% těch lidí, takže to fakt si buďte jistí, že ty lidi vám to přispějou. Potom tým, plán a exekuce. Oditerovaný produkt, což si myslím, že je velice důležitý, protože vlastně ty lidi, co jediný uvidějí, tak bude to video a tu stránku. A jo. Pak tady mám příklad vlastně s Customer Charger, který vyrealizoval vlastně 76%. Končilo to cca 2-3 týdny dozadu. A jeho kampaň vlastně před rokem vypadala takhle na Kickstarteru, kdy vyrealizoval 50% toho svého goulu a pokud jste se koukali pozorně, tak on vlastně vyrealizoval to, co chtěl vyrealizovat před rokem. Ale poučení vlastně z toho od něj plynulo, že stanovte si ten cíl rozumně, klidně ho hodně podstřelte, ale pokud budete mít třeba ty první fundry, který vám přispějí 50-60%, tak je mnohem snaží tam ty lidi dostávat později. Iterujte. U Asma se stala taková nepříjemná věc, že vlastně on měl UK velice dobrý PR, ale zapomněl to, že tam mají jiný koncovky, což nebylo úplně nejlepší. A řádně si to naplánujte. Rozhodně nedoporučuju to fakt jako mít prostě měsíc předem, protože to se z toho... No. A to je asi víceméně všechno. Tohle je poslední takový kvůl, co jsem vymámal s Asma. Takže se nebojte failovat a failujte, rozumím. To byla chyba v té bráně, nebo? Jo, to bylo přímo na Indiegogu a skoro okolností. Ještě s tím časem posledním. My jsme jim psali na support, chtěli jsme volat a rozjelo se to a pak jako den dva potom spuštění. Ještě jsme samozřejmě domluvený PR jako prostě o tom, že tady už běží ta kampaň a když vám jako běží ta kampaň, tak lidi tam přijdou, máte tam 0% a nikdo nepřispěl, tak to pak nevypadá, že to není. A nabídne vám nějakou jako... Na hity to se vám počne. Za jak dlouho to teda spravili? Za dva dny, myslím si, že taky ten dva. A my jsme právě měli jako připravený, myslím, že na Mladé frontě vyšel další článek o nás a ten trafik jako se tam nahnal, ale když tam jako nikdo se to nekupoval, tak to nebylo úplně nejlepší. Jak potom přistupuje ten portál, je třeba něco chybí? Ještě jednou. Jak k tomu přistupuje portál, když stane takováto chyba? Jako no, oni se nám omluvili, že je to mrzí. A tím to tak nějak jako haslo, no, já to bohužel. To byly asi dost malá i ryba, jako by pro ní nejde, protože třeba té odměny, tak může to hrát takové roli, nevím. Chci se zeptat, ještě ty články třeba v novinách nebo tak, tak to jste měli jako vyplacené, nebo jste se oslovili, ne? Oslovili jsme to, ať už co se týče přes jakoby naše známí nebo kontakty, ale všechno to bylo zdarma. On jakoby obecně, vlastně proč já jsem na to kývnul, bylo, že
tak Antikva měla výborný PR. Že ono je to postavené na tom, že vlastně ten Indrata vybudoval z ničeho, plus se bere odpad, který ty přepracuješ na něco dalšího. Oni se vlastně dělají designový světla, které vypadají úplně nádherně, dělají se tyhle ty peněženky, což byla vlastně jako by nová produktová řada. A ještě se dělají šperky a ty se dělají vlastně dobře spolu z Petrofa. Jakoby tam je krásný ten příběh, ale co se nám jako prostě nevyplatilo, bylo, že pokud děláte top produkt, máte jako top kvalitní a chcete za to jakoby adekvátní peníze, tak ten odpad tam prostě rezonuje strašně špatně. To se odrazilo třeba v těch komentářích, některý, protože vy tady berete něco prostě ze skládky, jak jste za to $40, jste se zbláznili. Tato jako věc, která je asi dohledatelná, moc nevím, i ohledně Kickstarteru, jaké jsou tam ty provize u jednotlivých teda těch portálů, 10%, obou. Myslím, že jo. Já nevím, jestli u Indieho Google se to normálně neplatí, když se to nepovede. Tam je to takový to všechno nebo nic, no. Když se to nepovede, tak nemáte nic. Takže 5% bere Kickstarter a 5% si bere PayPal. Ještě doplním, že tam taky záleží na těm platným portálům, který jsou hodně a můžete to možná ještě doplnit teda jakoby za ty české? Jo, tak startovač to má hrozně hezky odškálovaný, že u projektů tuším, že je do 100 000, je to 9% plus bankovní poplatky a potom u projektů do půl mega je to 7 a od půl mega je to 5, plus bankovní poplatky. Na hřici to máme do 200 000 9, do 200 000 individuálně. Plus bankovní poplatky, které vycházejí asi na 2%. A třeba je hodně zajímavý německý portál, který má dobrovolní poplatky. Startnext, hrozně to tam jede, kde lidi jako dobrovolně zaplatí, kolik chtějí za tu provizi. Což je hrozně hezký. Jak dlouho už to budou fungovat? A v Německu asi dlouho, u nás bys klasi dřeli dlouho. Jo, Dobrý den, ahoj, volám se Rudolf Kajan, jsem z indie game týmu Gemitic. Doufám, že nejste příliš unavený ještě na nějaké krátké povídání a doufám, že technika to ještě chvilku vydrží. A o čem bych vám chcel... Co bych vám trošku chcel povedať o našej kampani, která prebehla na štartovači, je to poverné čerstvé, nějaké dva měsíce aj něco. Rezovali jsme na hru. Čo očakávať, čo nie od tohto krátkého bloku, tak ako to bolo predtým, každá kampaň je, myslím si, dosť unikátna s produktom, týmom a podobne. Neexistuje asi úplne nejaká obrovská sada rád, ktorá by to celé zachránila, čo keď dodržiavate, ak je to úplne vše pravdivé, vesmírne. Občas proste zvolíte taký nejaký priamejší prístup, ste mladí, naivní, tak ako my, chcete to nejakým spôsobom vyskúšať, máte určité očakávania, a ja som za každú formu v podstate z nejakého rozumného experimentovania. Niekedy sa spálite, ako niektoré projekty, niekde ten výsledok je proste úplne úžasný a predčí vaše očakávania. My sme tak nejak zlatá stredná cesta, podarilo sa nám to, čo sme chceli a som za to veľmi vďačný všetkým, ktorí nás podporovali. Čo je Gemifik? Gemifik je malé herné indie štúdio, ktoré sa nachádza tu napriamo v Brne. A začalo tak, že sme robili hry pre rôzne súťaže Microsoft Imaging Cup niekoľko rokov a podobne. Počas tejto obdobia sa sformoval náš tím. Má 4 členov, jedného dedikovaného programátora, grafika, PR marketing človeka a ja som tak nejak kúsok od všetkého.
proč vám toto rozprávám, je to hlavně kvůli tomu, aby byl nějaký kontext aj k té kampani, proč jsme začali lokálnější a podobně. To, na čem aktuálně pracujeme a o měsíc by mal mať release, je naša hra pre mobilné zariadenia, primárně The Great Boboyscape. The Great Boboyscape je 3D stealth adventure, jak jsem rával, pre mobilné platformy. A na čom si zakladáme je state of the art grafika pre mobilné zariadenia. Je tieto príbehovo orientovaná hra, epizodická, kde by sa mal slúbiť rôzne postrehové sekcie s puzzle a logickými pasážami. Celkovo by to mal byť taký príjemný stealth-based mix. Ide o to, že v hre hráte ako Bobo, čo je servisná jednotka, nie je to žiaden veľký svalnáč, nemá zbranie, takže nemôžete očakávať množstvo krvi a oleja všade na stenách. Skôr ide o to priniesť príjemný zážitok, požitok z hry pre všetky vekové kategórie. Našim cieľom je teda zamerať sa jednak na grafiku, vojsť trochu do povedomia a vytvoriť niečo, čoho zase tak veľa na tom trhu nie je. Keď sa bavíme o malom, nezávislom týme, možnostiach financovania, tak sú také nejaké základné možnosti asi. Jednak je self-funded, dáte do toho nejaké vlastné prachy, úsilie, čas, dúfate, že to dopadne niečo najlepšie a budete úspešní. Samozrejme sú možnosti rôznych investorov, angel investmentu, akceleračných programov, grantov a podobne. Ďalším významným zdrojom peňazí, čo funguje veľmi dobre pri hrách a celkovo digitálnych veciach, je Early Access. Early Access vám umožní, pokiaľ to nezneužívate a naozaj nemáte brutálne bugovú hru, privítať nejaký prílev peňazí už aj na váš neúplne dokončený produkt. My keď sme išli na štartovač, tak tá hra bola už z veľkej časti hotová. Máme nejaký mesiac do releaseu, takže už sme mali, kde, myslím si, celkom dosť čo ponúknuť. Mnohí využívajú Early Access, zvlášť keď idú napred PC verziu na Steam a podobne, a je to veľmi dobrý zdroj peňazí. Pre nás to nebolo až tak aplikovateľné. Nad čím sme už dlhšie rozmýšľali, bol nejaký crowdfunding, jednakže nás lákalo trošku zobrať ten nožík a pošparať sa v tej zásuvke a pozrieť sa, čo to celé spraví. Ale tu nám nešlo ani tak o tie peniaze, skôr išlo o to zistiť, ako na to zareagujú hráči vo väčšom. Pochopiteľne už od začiatku tej hry sme komunikovali s nejakou bázou hráčov, menšou, rekrutovanou z veľkej časti práve nášho blízkeho okolia. A to je celkom problém, pretože ľudia, ktorí sú okolo vás blízko a vidia, ako sa fotíte pri tom kodení alebo v grafike cez deň, v noci, cez víkendy, sviatky, piatky, tak sú na vás hovievajší. Komunikácia ako taká je celku nemilosrdná záležitosť, obzvlášť v Čechách a na Slovensku, ale k tomu sa teda dostanem. A pre nás taká tá definícia úspešnej kampane je zvýšenie viditeľnosti, nabranie nových ľudí, ktorí by sa boli ochotní si spustiť rôzne verzie našej hry na tabletoch, na mobiloch, vyskúšať to, získať nejaké drobásky, hlavne na cestovanie po Európe, na rôzne expa. Minulý rok sme boli v Nemecku na Gamescone, tento rok sme boli v Polsku na Digital Dragons a bolo to úplne úžasné. A umožniť tieto vlastne takto investované peniaze, hoci aj niekedy nie úplne priamo do vývoja, nám dávajú obrovské možnosti stretávať ľudí, potenciálnych investorov, nadväzovať vzťahy a je to strašne, strašne dôležité. Čiže u nás to nebolo ani tak o tej monetizácii, pretože popravde v našich končinách zase, keď začneme nejak lokálnejšie vybrať obrovské peniaze, nie je až tak reálne v mnohých prípadoch. Ale sú mnohé benefity, ktoré to vynahradia. Veľmi stručne, pretože už to odznelo niekoľkokrát a chcel by som toto naozaj 2-3 krát počiarknúť. A ak rozmýšľate nad akoukoľvek kampaňou, aj lokálnou, nemusí to byť obrovský Kickstarter, Indiegogo, niečo proste obrovské, naozaj porozmýšľajte, či máte čas a ľudí na prípravu kampane. Je to vysilujúce, ale to už bolo povedané. Tak nejak ako býva blbým zvykom, my sme začali mesiac pred tým. To je asi proste nejaké také magické, proste tie 4 týždne, keď si každý povie, aj jo, to pôjde. Nie vždy. A my sme mali nejaké jednania s firmami, do toho sme nejaký vývojový cyklus, popri tom sme ešte kde ako part-timeovo, full-timeovo, bolo to pekličko, ale to tu už tiež odznelo. A plánujte dopredu. Naozaj, plánujte dopredu, to je niečo, čo môžem fakt odporúčiť. Ja som to rozdelil na také dve v podstate sady otázok, ktoré by ste si mohli alebo mali klásť. Tá primárna hore a sekundárna trošku nižšie. Pokiaľ rozmýšľate nad kampaňou, uvedomte si, či chcete ísť lokálne alebo globálne. Od toho sa odvíja veľa vecí. My sme mali celku jasno v tom, že sme bez skúseností, komunita sa buduje, máme celkom dosť ľudí na Twitteri, s ktorými komunikujeme a podobne, nie sú to nejaké mŕtve duše alebo kúpené na Facebooku, ale sú to zahraniční ľudia. Chceli sme najprv lokálne
něco vyskúšať a veriť si rôzne hypotézy a až potom zvažovať iný biobol. Takže pre nás to bolo jasné i lokálne. Ak lokálne, tak tých serverov, ako bolo spomenuté, je niekoľko. Ktorý si vybrať, čo bude lepšie, horšie. Zo začiatku sme chceli ísť od asi viete, Raiffeisenka mala nejakú akciu, pušla svoj portál. Veľmi dlho sme boli, tak nejak ten mindset bol, že pôjdeme s nimi, myslím, že odstartováno sa to volá. A boli tam celkom pekné veci, že rozpošlu, ja neviem, 10 000 MMS-iek, nejaké sieti partnera telekomunikačného, zariadať toto, tamto. A mesiac aj čosi pred tou akciou sme sa tam pozreli a bolo to úplne mŕtve mesto duchov celý ten ich portál. Takže rýchly pivot, ďalšia vec, nebojte sa pivotovať rýchlo a akčne, snad nejde až tak o veľa. Takže sme to otočili na startováč, kde to, ako sme si urobili nejaký prehľad, to spomali pár ľudia a podobne. Tam to v celku žilo, tie projekty boli zafundované, bola tam proste nádej, že keď do toho dáme čas a úsilie, tak to k niečomu bude. A dôležitá otázka, koľko? Pre mnohých ľudí je to jediná otázka celej kampane, ale nemalo by to byť asi takto stavané. Chceli sme za nejakú realistickú sumu a kolegovia z jedného slovenského projektu, ktorý bol taktiež na štartovači a úspel, mali niečo podobné, hoci vo väčšom týme 12 ľudí. Povedali sme si, že ideme približne na tú sumu okolo tých 100 000. To je už suma, ktorá vás nevytrhne z biedy. Pri game developmente je to proste nič. To je flusnutie do mora, nejak sa to neprejaví, či to nechcem zhadzovať. Sú to extra peniaze na propagáciu, promo a podobne. OK, tak cieľ sa nastavil. Následne sme začali riešiť veci. Vieme osloviť niekoho mimo týmu, bez toho, aby to bola nejaká veľká PR agentúra, ktorý by nám mohol nejak rozumne pomôcť, máme nejakých známych novinárov a podobne. Je vždycky dobré, keď vám niekto kryje chrbát, niekto, kto vie posielať cover dopisy k žiadostiam do rôznych herných magazínov, ale aj technologických a podobne. Aký je ten outline celej kampane? Aké bude mať nejaké segmenty? My sme išli s tromi hlavnými. Kedy bude začiatok, koniec každého segmentu? Ako to bude prebiehať? Máme nejakých známych, čo sa týka pokrytia na nejakých portáloch. Máme vôbec komunitu, ktorú by sme tam mohli nejakým spôsobom z Čech a Slovenska stiahnuť, alebo to ostane pri tých klasických rodinných kamarátoch a budeme dúfať to najlepšie. A samozrejme vieme vytvoriť nejaký obsah, ktorý je aspoň trošičku zaujímavý. A čo bolo celkom najviac a podarilo sa nám dopredu, je dohodnúci interview na Indiánovi, Games Tiskali a podobne. Takže to som musel ešte viacej ako mesiac dopredu obehávať tieto záležitosti. A je to zaujímavé, ale aj toto je celku problematická vec, pretože všetci očakávajú, že tak nejak všetko je v Prahe, takže vždy, keď sme niekam išli, sadnúť do auta po schodoch do Prahy, a tam absolvovať nejaké rozhovory. Ďalšia vec je, keď idete na rozhovor viacerí, tí ľudia by mali vedieť rozprávať. Čo sa zdá z začiatku ako veľmi triviálna požiadavka, ale vystresovaný programátor, Dave nič proti tebe, si úplne skvelý človek, ale bolo to proste niekedy celkom akčné. Ale podarilo sa, ďalšia vec je s novinármi sa dohodnúť na dátume zverejnenia k začiatku kampaní môže byť problematické. Dovolenky stále sú odletení, nereagujú vám 3 týždne na maily, človek je z toho vystresovaný a keď sa lačne nejaký rozhovor, ktorý by mohol veľa ľudí k vám prilákať na tú danú stránku a je to posledný týždeň, alebo je to týždeň po, tak to vám už nejakým spôsobom nepomôže. Takže toto treba plánovať, pokiaľ sa dá veľmi, veľmi opatrne a naozaj sa uisťovať ideálne niekoľkokrát týždenne, že tí ľudia to dodržia. Ďalšia vec, ktorá sa vám ťažko plánuje, je, že vy tieto interview absolvujete pomerne dosť pred tou kampaňou. Zvlášť hra je taký veľmi dynamický akčný žáner a veľmi často sa mení. Materiály, ktoré im dáte na nejaké, ktoré by tam mali zverejniť ako doplnok rozhovoru a podobne, a sú outdated už v dobe, keď im ich dávate, pretože niekto s tým urobia na novšej verzii. Tá hra sa naozaj mení, tu na to vidíte, keď sa pozriete pozorne doprava, vidíte, že sa nám podarilo tým vizuálom trochu pohnúť. Sú tam nejaké objekty a svetlá a tak. Takže asi je tam nejaké zlepšenie a strašne vás mrzí, keď už to interview je a teraz tam staré veci a človek sa chytá za hlavu, mohlo to byť lepšie a mohlo to byť tak a nebolo to. Takže na toto tiež veľký pozor, snažte sa to nejak plánovať. Video. Video to je proste, používam na to termín hyperpeklo a myslím si, že je to v celku zodpovedajúce. Tam som zhruba sa snažil, na dnešok nejak tak, keď som nad tým premýšľal, že koľko času som strávil nad čím. A
já jsem byl nějaký hlavní tvůrce té naší kampaně a pomáhal mi ještě samozřejmě jeden kolega, takže taká nějaká akční dvojka. To video bylo strašné. Rozhodli jsme se to urobiť, teda já jsem mal podmínku, že to bude zero budget, protože nechcem do toho dávat, když vím, že možno, že to brutálně vyfailuje. Nechcel jsem mi dát do nějaké techniky, kameramana externého osvětlení a podobně. Takže bylo to super punkové u kamaráta na byte s nějakým nakoupeným vybavením. Tím mikrofony boli úplně príšerné, miesta mi skoro až neboli. Začali jsme nahrávat věci, které jsme si připravili hodinu dopredu předtím. A zistili jsme, že je tam brutálna ozvena a znie to jak z jaskyne, čo s tým. Tak išli jsme na internet, zistovali jsme, ako potlačiť ozvenu v byte, keď nahrávate proste. Neuvidíte, ale sú na to videotutoriály. A nápad bol zobrať všade plachty a všetky plochy, od ktorých sa to môže odrážať, plávajúca podlaha a podobne, pokryť proste týmto. A fakt to pomohlo. Ako to video strašné, protože potrebujete jednak nějaké šoty vašich krásných tvárí, a aby ti ľudia vedeli, kto je za tým projektom, a že sú to mladí chalani, ktorí ašpirujú na vlastnú indie firmičku, a vtedy je to lepšie. Takže je dobré sa nejak ukázať. A potrebujete šoty z vývoja, príbehové šoty, všetko to musí niekto spraviť. Samé sa to nespraví, bohužiaľ. A je to strašne, strašne veľa času. Ja som si potom navymýšľal, že už keď máme to video, tak by som to mohol ešte nejak vyefektiť. Tak sú tam rôzne 3D texty s popiskami, ktoré behajú na náste. Potom som si vymyslel úplne úžasnú vec, že budem brať kusy hry, budem to renderovať úplne do nejakej separátnej vrstvy. A kus tej hry je táto časť, budem sa s tým portom behať. To je toto, pozrite si schválne to video, je to celkom funny, behajú tam postavičky. Potom som si že už keď toto funguje, tak by som to mohol ešte spraviť tak, že to vlastne bude celé vrhať tie na nás, takže to boli ďalšie hodiny práce. Nemyslím si, že to niekto všimol, ale ja viem, že je to super a za tým si stojím. A tých verzí videa napríklad nebolo málo. Vidíte, toto je jedno z posledných značkovaní, ktoré mám. Je to verzia 2, podtržitko 22. Major, minor, úprava verzia 2 a ešte s fixnutým audio. Boli desiatky verzií celého toho videa, takže hoď si robíte lokálnu kampaň, to video proste vám zožere strašne veľa času, ak to chcete mať aspoň trošičku rozumieť. Texty. Texty pripravoval z veľkej časti kolega, za čo som mu neuveriteľne vďačný, pretože to urobil podľa mňa výborne. A tým, že máte spísané tie texty, to je fajn, ale to je v podstate začiatok celej cesty, pretože začnete rozmýšľať. Váš celý, tak povedať, real estate je jedna stránka. To je super, máte pekný text, ale koľko dáte napríklad, ktorú vetu a ako dáte do toho hlavného nadpisu, ktorý je vidieť medzi na front page, a čo dáte sem do tohto popisu. My sme mali z Jeligik jeden z veľkých benefitov, že sa môžete stať spoluautorom hry, že môžete spolu dizajnovať niektoré elementy tej hry, robotov, časti levelov a podobne. Samozrejme bolo potom k tomu plná vlečka textu, že tam nesmú byť vulgárnosti, obscenosti a podobne. A jak to naskladáte? Ďalšia vec, ktorú sme si uvedomili, je, že vlastne keď ten človek príde, už keď ho konečne dostaneme na tú stránku, tak čo vlastne on uvidí? Okrem toho nadpisu uvidí to naše úžasné video, teda, ktoré sa nám nejak podarilo dokopy, potom uvidí presne takýto odstavec miesta. Čo tam dáte? Zasa nejaká proste verzia píču, nejaká vetička 2 o nás, zoskrolluje ďalej, potrebujeme naznačiť, že ešte sa má dostať ďalej. Takže to by sme mali video a texty v nejakej základnej podobe. Čo ďalej? Podporná grafika, ktorá ostala na mne, využil som asety hry, my vieme dobre 3D, nevieme dobre 2D, takže zase čo, všetko vymodelovať, preskladať, naaranžovať, chceli sme, aby to naozaj vyzeralo. Aj keď sme mali tým, tak celku sa nadíme tým, že chceme, aby to vyzeralo dobre. Všetky hedre v češtine boli prerobené, aby to sedelo. Tá stránka má biele pozadie, takže aby to vyzeralo, že toho sa to odohráva celý ten príbeh hry v Banskej kolónii. Takže aj tú stránku celú ako takú som chcel trošičku situovať do toho prostredia, aby to hráčov tak nejak trochu navnadilo. Takže potrebujeme jednotlivé vrstvy, ťažobnú vrstvu, nejakú energetickú, kde sú zdroje, energie a podobne. Stalo to neuveriteľné množstvo energie, tak tiež to dať, a nepomáhal mi ani trošičku ten editor, ktorý oni majú na stránke. Štartovač je super, má dobrý tím, veľmi dobrý tím, ktorý vám dá veľa podpory, ale ten ich editor to je z pekla, pretože tam niečo vymeniť, niečo zeditovať, nastaviť tam, rýchlo vymeniť video, header, škáluje sa to, strašné.
A to jsem si myslel, že to nejhorší mám za sebou. To nejhorší ještě vám přišlo, podporná grafika část druhá. Nemůžete ukazovat gameplay, protože tam nemůžete dávat videa, okrem toho všichni jsou tak nějak trošičku alergicky na ty prekliky do YouTube. Jediné, co vám ostane, je znásilňovat super starý GIF formát tak, aby se to tvarilo, že to má tu farebnou pestrost a že to je priamo v stránke, takže každému se to hned spustí, zaujme ho. My jsme potřebovali zo pár nějakých živých věcí priamo na té stránke, keď si zastrolujete už hned po ten úvodný text, které by ukázalo ty kľúčové elementy celé té hry, o čo tam ide, a jak vysvětlím, že naozaj tu na krvu a čreva tyto věci nenajdete, a napriek tomu to může být zábavné, keďže využíváte to prostředí v boji proti nepriateľom, vyhýbáte sa a plánujete svoj veľký útek. Takže vyrobiť sekvencie, videa z hry, tie nejaké zaujímavé momenty, prehnať to rôznymi filtrami, zmenšiť to, upravovať paletu, zrazu sme zistili, že v niektorých scénách je príliš veľa farieb, zle sa to nakomprimuje, sú tam artefakty. Konečne po niekoľkých besených nociach to bolo hotové, uploadol som tam zo štartovaču odozva, to je úplne perfektné, máte to krásne, každý z tých gifov zabera 7 mega, máte tam nejaké 3, 4, 21, 28 mega. Väčšina ľudí pristupuje z telefónu, musí to preč, alebo to zmente, pretože to bude strašný prúser a staré prehľadače na tom spadnú. Na tých nových vám to vyžerie data, ak proste tá stránka bude mať 30, 40 mega, čo sa môže stať pri tých animovaných gifov úplne v pohode. Takže to celé sme si dali ešte raz. Rewards & Stretches, odznelo to tu takže naozaj len veľmi, veľmi v rýchlosti. Venovali sme tomu tiež celkom dosť pozornosti, aj keď percentuálne sa to moc nezdá. Mali sme vymyslené strašne veľa vecí a potom nejaké osvietenie prišlo a vyškrtali sme blbosti ako trička, pretože kto sa s tým bude zaoberať, aj tak to celé proste zborí na niečom. Takže tých fyzických artefaktov sme sa snažili naozaj čo najmenej, ak tak proste nejaký digitálny artbook, ten tisknutý artbook ešte len príde, takže na to sa strašne teším. Sú tu nejaké väčšie veci. Zaujímavé bolo, to sme moc nečakali, chceli sme tu dať nejakú za 25 tisíc, nejakú odmenu, spoludesign, in-game reklama, niečo veľké. A for bol, že my sme mali 3 hodiny do konca a pozerám si, tak je to fajn. Nikto nechcel nič z tých obrovských, z tých najväčších vecí. Je to asi dobré, nebudem musieť žiadne veci spraviť, zrazu som refreshol a pribudlo tam 25 tisíc. Tak to som začal tušiť, že to nebude úplne dobré a nejaká firma, to som si nejak pozisťoval, že to bude nejaká firma z Brna. Teraz jako zrazu trošku panika, pretože tá in-game reklama znamenala prerobiť celý prvý level do ich boardov, dať nejakú reklamu a to teda jako sa mi nejak úplne šialene moc nechcelo. Tak s malou dušičkou sme s nimi nejak telefonovali, že o čo by mali záujem, tak kategoricky odmietli spoludesign pri epizóde 2, takže jasné, je to firma, OK. A našťastie bolo s nimi veľmi príjemné jednanie, úplne skvelí ľudia. A ešte som sa modlil, aby to teda nebolo nejaký prúser, nejaký sex shop alebo čosi, ktorý by tam dal proste niečo veľké na tú vodnú obrazovku a nemusel by to byť vnímané úplne dobre. Mali sme to nejak pokryté v tých textoch, ale viete, ľudia sú ľudia proste. A vyšlo to úplne geniálne, firma chce logo na začiatku pri spúšťaní hry a venuje sa príslušenstvám pre PC a tablety. Takže. No, ale ako, nebolo mi úplne všetko jedno miestami. Ten náš plán, ako sme si ho rozhodili, bol zameraný zhruba takto, každé nejaké 2-3 dní sme vykomunikovali nejakú informáciu na sociálne médiá, priamo ako update na štartovač. Máme to rozdelené do nejakých nakoniec 4 takých blokov. 2F je varianta 3F, Friends, Family, Fools. Nenazval by som nikoho fool, kto nám prispel, sú to skvelí ľudia. A skôr friends, family a core supporters, ktorých sme mali dohodnutých, že naozaj nás podporia, alebo sme si boli skoro istí. Tých sme potrebovali k tomu, aby nás dotlačili v tej prvej 20-ke. Nemá zmysel tam hnať nikoho, obháňať médiá, herné, mobilné, české, slovenské, tech, pokiaľ tam vám vzývajú 3%. To je proste blbosť, na to sa nikto nechytí a zvlášť v Čechách a Slovensku je šialená averzia voči riziku, takže Až keď to presahalo nejakú rozumnú hranicu, tak sme začali kontaktovať médiá. Mali sme pomocníka mimo týmu, herný novinár zo Slovenska, Pavel Budaj, taktiež skvelý človek, pomáhal s písaním cover letterov a celkovo to nejak zastrešoval asi do polky kampane, potom už to pekne bežalo, takže sme jeho služby už využívali. Mali sme to nejak takto rozdelené na nejaké takéto veci.
A buďte připraveni, že i tak se všechno bude nějak upravovat za běhu. A vždy jsem trpěl, keď jsme tu stránku startovače upravovali, hlavně kvůli tomu šalenému pluginu realizaci obsahu. A taktěž grafik nám slúbil, že bude úplně perfektní cover image a nakonec bol, ale týždeň po kampani, čo nie je úplně optimálne, takže tam byla nějaká dopracovná verzia. Keď tam máte tu dopracovnú tmavú verziu vľavo, tak to je zase prúser, protože keď to zdieľate na Facebooku, tak strašně málo lidí na to klikne a nešíří se to až tak ďalej. Ľudia mají radi veci, po čo sa hýbu, po čo sú farebné. Takže někdy strašně skoro ráno, v piatok, jsem zase začal skladať, keďže dva dny nevieme poriadne, 3D scéna, postavy, štylizácia, nasvetlenie, riešenie nového coveru. Ja som strašne spokojný s tým, ktorý urobil neskôr, ale bol to neskôr. A to je aktuálne na tomto projektore, je to šialene tmavé, ale v podstate z toho budú vyseknuté veci pre App Store, Google Play, Apple a tak ďalej. A napriek tomu, že v vašej najlepšej snahe a tak vždycky sa niečo pokašle alebo narazíte proste na nejakých ľudí a podobne, a asi bolo toto zhruba zhrnuté haters gonna hate a je to fakt pravda. Proste ja som bol celkom zastanca myšlienky, že neexistujú stupidné otázky, sú len stupidné odpovede. Táto kampaň ma v celku prinútila prehodnotiť svoj postoj. Niektorí ľudia boli úplne neuveriteľní. A prídu vám komentáre, toto je úplne celé na hovno, pozrite sa na Kingdom Come. Jako, dobre, ešte inak. A prečo nerobíte veľké epické RPGčko, keď sa robil Gothic 1, boli tam 6 a dali to, prečo to vy nerobíte takto, prečo robíte hru na mobily? No, pretože Gothic kvôli tomu, tvorcovia Gothicu skrachovali 3 mesiace po vydaní a možno, že nechceme ísť touto cestou úplne. A výbuchy, chcem tam viacej výbuchov, všetko sme kým my. Jo, na niektoré ako veci sa fakt strašne ťažko odpovedá. A super bolo, a to je moja obľúbená storka, prišla nejaká zase balíček strašného hejtu. Totižto ľudia majú nejak, ako keď to hejtujú, tak sa prejavujú a snajpujú z tej klávesnice, kde na nich nikto nemôže a sú proste strašní drsňáci, pretože o hrách, operačných systémoch, o blbenom prehliadači, každý má svoju pravdu a musí cítiť potrebu to šíriť a oznamovať ľuďom. Takže máte úplne na hovno grafiku. Otvorené komentáře, dozvěděli jste se vlastně, všechno je to celé zlé, jak můžete takovou bědu vůbec ukazovat lidem. Já jsem tak nasraný, hrám svoju multimilion dolarovou věc na PS4 a to vaše vyzerá horšie. Dobré, a další, jako, OK, tak se mu nepáčí grafika, je to celé zlé na hovno. A další den jsme si volali s člověkem z jedné americké firmy, možná jste počul, NVIDIA, ktorí povedali, že sa im strašne páči tá grafika, štylizácia, budeme featured v ich store, cez šil tablety a kdejako, že je to úplne perfektná robota, čo odvádzame po vizuálnej stránke, tak nejak sme sa potom ukludnili, že možno, že ten 12-ročný chalán niekde zo severných Čiech zas o tom asi nemusí vedieť tak veľa ako NVIDIA zrovna. Ako buďte na to pripravení, ja som bol na tej prednáške, myslím, pána zo Surbia, ktorý taktiež povedal, že keď launchli prvú verziu ich systému, tak sa strašne veľa dozvedeli o tom, s kým oni spali, s kým spala ich mama. Tieto veci, no, dozviete sa to je v pohode. Treba sa o toho tak nejak odosobniť, nevždy sa mi to darí. A my sme sa k tomu pristúpili, bola podobná otázka, tak by som len doplnil. My sme k tomu pristúpili tak, že kolega je strašne fajn, kľudný človek a on im na tieto veci odpovedal. A fakt sa venoval každému tomuto hejterovi, napísal, zdôvodnil a podobne. A oni potom zrazu vyhasli a niektorí si uvedomili, že sú tak trochu kreténi a prispeli nám. Takže možno, že aj táto cesta spokojného vysvetľovania občas je kam. Keby to kampaň trvala asi dlhšie, tak neviem, či to zvládneme, ale je OK. Lessons learned, aspoň pre mňa, možno, že si z toho odneste niečo, ak máte pocit, že to je relevantné. Začnite v malom, ak ste si nie istí, nechcete spáliť obrovské množstvo času a peňazí, ktoré by ste radšej mohli venovať vývoju produktu. A čo si budeme klamať, zrovna hry toho vývoja naozaj strašne veľa potrebujú a malo, kedy je to úplne dokonalé, tak si predstavujeme. Aj malá lokálna kampaň vám môže pomôcť. Je mýtus, že potrebujete byť nejaký obrovský, ak áno a zahojíte sa 6 miliónmi, tak je to fajn. Ak nie, aj tie malé sú úplne perfektné a môžu vám strašne pomôcť, nám to naozaj veľmi pomohlo. Plánujte dopredu, nechajte sa na ten posledný mesiac, to je asi od všetkých, ktorí ste počuli.
A náš trošku problém bol, že my jsme to prezentovali jako hru pre mobilné zariadenia a IPC, s tím, že se rátalo, že neskôr, jako na PC na to běží. Od začátku jsme si jistí a testujeme to paralelně na PC, ale chceme urobiť tím, že mobilné zariadenia mají oveľa obmedzenější hardware jako desktopové PC, kde spustíte všetko v pohodě. Chceme to najprv vyladiť, aby to bežalo na tých obmedzenejších zariadeniach a potom sa kľudne presunie do toho veľkého. Ale tým, že sme sa to snažili podať ako úplne pre všetkých a hneď, niektorých ľudí to naštvalo, pretože to začali zrovnávať s veľkými PC titulmi. A to bol kľúčový fail našej kampane, a keby som to robil inak, znova a inak, tak určite vynechám akúkoľvek zmienku o PC v dohľadnej dobe aj bližšieho pol tý čtvrte roka. Na druhú stranu sme si mysleli, že kto hrá v Čechách na Slovensku na mobiloch, ten trh bude malý a zlý a vykašľú sa na nás. Nesnažte sa byť všetkým pre všetkých. Taktiež s tým súvisí, dávajte si pozor, my sme novinárom dali strašné hafo materiálov a že nech si vyberú to, čo uznajú za vhodné. Blbosť. Novinárom presedáte ten malý vybraný balíček, tých pár screenshotov, ktoré chcete. Oni, neviem, čo to robia náročky, ale proste čo za tým, že si vždy vyberú tie najblbšie z tej sady. Keď je nejaké video a snažím sa to tlačiť ako stealth adventure, tak oni just tam vyseknú tri kúsky, kde sa iba skáče a je to proste obyčajná plošinovka, akých je hafo. Dajte si na to pozor, tieto dva veci sú kľúčové, ktoré by som robil inak. A na druhú stranu, učte sa, pokiaľ vám pomôže niekto, snažte sa mu to vrátiť. Nám pomáhal lid veľmi, StarCube a podobne, práve preto sa snažím, pokiaľ sa nejaké takéto akcie, tak odovzdať nejaké veci, čo som vďaka ním nazbieral. Je to úplne super, držte sa toho, nebojte sa iterovať. A je to strašne pekné, pretože keď som písal tento zoznam, dnes ráno, tak mi to samé skočilo na tú červenú farbu a už som to tak nechal. Je to taký, podľa mňa, taká vodka za tým. Nebojte sa iterovať a ono to dopadne. Ďakujem.